Ahoj, Láďo, počujeme sa? Ahoj, slyším ťa. Super, super, paráda, paráda. Jaký si mal deň? Ja myslím, že dobrý. Nedela, klídeček. Tak. Tak, super. Jak ty si, už máš lístok, už aj vybehávaš niekam von, alebo k rybe, k vode na ryby, alebo... Tak ja už mám lístek, pravidelne si kupujú na konci prosince. Chystal jsem se, ale zatím jsem si byl jen tak zablbnout na jednom soukromém revíru s duhákama a s mušákem. Takže já jsem spíš takovej rybář, který má radši teplo a jezdím spíš víc, když je teplo. Jasné, jasné, rozumiem, rozumiem. Dobre, nič, poďme na to, hupsnime na to, lebo máme tam množstvo zaujímavých tém, tak aby sme to stihli. A môjim dnešným hosťom je človek, ktorý je v mojich očiach taký dlhoročný pilier firmy Jetfish. Je to človek, ktorý obľubuje jak zväzové vody, najmä teda české Labe, ale vycestoval už aj viackrát do zahraničia, tam najmä teda Francie. Človek, ktorý má to, čo má na srdci, tak má aj na jazyku. Dámy a páni, privítajte v mojom dnešnom podcaste Láďu Krpeša. Láďo, čau. Ahoj, ahoj všem. Láďo, ja sa to pýtam vlastne všetkých, opýtam sa to aj teba, dostaneme sa k tomu, ale ja by som ti ešte raz chcel veľmi pekne poďakovať za to, že sme sa teda nejakým spôsobom na Hilove vtedy v novembri dohodli a že si s tým nemal problém a že teda sa podeli so svojimi názormi a so svojimi skúsenostiami aj s ľuďmi z verejnosti. Určitě, určitě já nemám problém jako a to pozvání od tebe, pro mě je to svým způsobem čest. Takže i já děkuju tobě. Super, super, ďakujem veľmi pekne a poďme na to. Poďme, Láďo, trošku zaspomínať na to, jaká bola tvoja rybárska cesta, aké boli tvoje rybárske a potom neskôr aj také tie kaprárske začiatky. Kedy, kde, s kým? Tak určitě přivedl mě k tomu nádhernému koníčku můj táta, který byl taky celý život rybářem. Já jsem začal chytat vlastně v nějakých 6-7 letech. Jako každý pytlačili jsme nějaký klacek z lísky, že jo. Pak jsem začal chodit do rybářského kroužku, takže už dneska de facto chytám, já nevím, 45 let, protože už nejsem nejmladší. Ale takže jako začal jsem rybařit, pak jsem chytal závodně i plavanou, později jsem začal muškařit, když jsem přišel z vojny vlastně, pak jsem přičuchnul přesně vím, v roce 97 ke kaprařině. No a když jsem se chytil svého prvního kapra na kuličku a měl rovnej 10 kilo, tak se mi v té hlavě přeházely ty kolečka a probudil se ve mně takový ten pud toho lovce a začal jsem se věnovat víc tomu lovu těch velkých kaprů. Jasné, jasné, jasné. Pamätáš si aj na také tie začiatky s Boilisom, že teda aké značky to boli, alebo čo to bolo, jak to bolo? Tiež si kupoval také tie kusovky, jak hovorili všetci takí tí starší kaprári pred tebou? Ne, já jsem měl tu výhodu, že jsem měl i v práci kolegu, který se tomu trošičku věnoval a de facto ten kolega mě k tomu přitáhl. Začalo to celý tak, tenkrát v té době jsem přijel vlastně k nám v tom 97. létě Jarda Vítek s týmem Mozela a začali chytat velký kapry. A kolega mi říká v práci, říká, hele ty vado, tam sedí nějaký Jarda Vítek, jak píše ty články o těch časopisů a říká, chytá ten veliký kapry. Tak člověk byl samozřejmě zvědavý, tak jsem si koupil nějaký časopis, přečetl jsem si to. Říkám, ty vladovi, tak se tam pojedeme podívat. No a o mě se to ví, jako já, pak to můžeme rozebrat dál klidně. V té době už jsem pracoval na kriminálce, protože jsem dělám celý život u policie. Tak co, jak to nám líknout, že jo? Tak jsme vzali nějakou fotku nějakého darebáka, a teď jsme vyrazili k té vodě s kolegou, přijeli jsme tam a ty kluky, co tam seděli, tenkrát tam byl tuší Jarda Vítek, Zdeněk Vašek, myslím, že tam s ním seděl i Láďa Šefl. Přijeli jsme a jsme klukům ukázali, hele chlapi, my jsme od policie, sádíme tady nějakého darybáka, neviděli z toho a oni, ne, toho jsme tady neviděli. Tak jsme se začali bavit úplně normálně, hele, my jsme taky rybáři, jak vám to jde, teď nám kluci ukázali ty první fotky a když jsem viděl ty monstra, tak to prostě nejde odolat. To fakt nejde odolat, takže jsme si doma ušovili s kolegou, který už to zkoušel, našli nějaký recept, ušovili jsme si asi 5 kg vylízu. Začínali jsme klasicky s jahodou, tak jako všichni tenkrát celý panelák voněl jahodou. A nakrmili jsme prvních prostě pár kuliček, jsme se šli nakrmit. Vím, že to byla půlka září, to je kolem vejplaty, vejplata jako půlce září, tak jsme si první 3 dny šli nakrmit.
a sedli jsme si k té vodě. Klasicky tvrdý teleskop, vidličku zapřený kamenem, seděli jsme tam, já rodil je plavačkář a muškař, Honza teda chytal už jakoby v té době trošku ty kapříky, jako se pokoušel, no a seděli jsme tam, a teď neskutečný bordel, to se dá naříct. Každou chvilku se vošla vohla špička, udělala to brzda zahrčela, člověk to vytáhl, a to byl balený bordel, takže jako říkám, Honzo, jestli do 10 hodin neuděláme záběr, tak já to kašlu, vyházím ti ten bordel starý do vody a jezdí si sám. Já nevím, bylo 9 hodin, špička se vohla, kámen mě málem praštil do hlavy, tak jsem chytil ten prut, že jo, brzdil jsem tívku rukou, to mě pálilo, prostě ryba jako pěkná prostě a přišel jsem o ní, vyhákla jsem. Takže druhý den jsme tam běželi znova, na spěra chytali už pěkný kapr, já jsem chytil toho prvního 10 kilů. Pak jsme jeli znova za Jardu na pokes, Jarda mi dal první recept na bojlíc a začali jsme si doma koulet. Po tom koulení, co jsme kouleli doma, tak pak jsem se, říkám, trošku víc kamarádil s klukama okolo Jardy, že jo, s Milanem Zelenkou, de facto s těma všema, co to tady začínali, ty průkopníci. Dostali jsme od nich nějaký recept a samozřejmě Milan vozil do republiky Mozelu, takže první začátky byly s Mozerou, protamin, broskev, chobotnice, jahoda. Začínali jsme chytat tady na to. Postupně jsme přešli na to příkryt a další jsme kuličky zkoušeli, až po letech jsem zakotvil u Jetfish, a k tomu se ještě můžeme dostat. Jasné, jasné, k tomu sa dostaneme, super. Mňa by zaujímalo, ty si v týchto začiatkoch, v týchto rokoch bol taký ten ortodoxný kaprár, alebo si teda chytil aj nejakú vláčku, alebo mušku, alebo... Hele, muška, začal som muškařit, jak som říkal, po návratu z vojny v 91. roce, a to som nepřestal nikdy. Vláčka to je jediný způsob rybolovu, který mě minul. Ten mě absolutně minul, ten prostě mě nebaví. Jak říkám, já i do dneška prostě jezdím s muškou, občas si jemu feeder, si zachytat na feeder plavanou, prostě mám centerpin, chodím na plavačku s centerpinem. Prostě já miluju všechny tyhle způsoby rybolovu. Já mám to i jako moto vlastně na některých platformách, že rybář musí být univerzální rybář, jinak je hovno rybář. Super, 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 jasné, jasné. A v tých rokoch, jaké ste navštevovali lokality? Stále to bola tá rieka Labe, alebo ste už pokukovali aj niekde inde? Ale ja som začínal na tom Labi, pretože to Labe som měl vlastne u nosu. Jak ja říkám, ja rád jezdím tady kolem toho komína. Nicméně v roce, neviem, jestli 2001, 2002, sme s kamarádem vyrazili do Rumunska na Radutu. Měli sme zkušenosti, takže sme de facto pár pěkných ryb som na prutě měl, ztratil som je. Věřím, že je tam dneska, tak bych tedy vyvindal. Největší rybu jsem tam chytil asi 15 kilo. Pak jsme byli ještě i v Maďarsku párkrát. A převážně jezdím do Labe. A to byla taková ta éra, kdy jsem s kamarádem Honzikem Štěrbou vyrazil do té Francie, ale stejně pořád nejvíc miluju tady u nás to Labe. Jak já říkám, nejradši to mám tady okolo toho komína. Ano, ano, ano. Veľa komentov a veľa aj teda správ mi došlo, že teda labská legenda a konečne teda labská legenda je v podcaste. Trošku sa vráťme ešte k Honzovi Ščerbovi, ten robí veľmi dobrú prácu, čo? Jak fotograf? Určite, určite. Honza je výborný fotograf, výborný parťák na ryby. Teď trošičku nám inklinoval k tomu focení těch holek, ale ty ryby pořád a je to fakt výborný kluk a ja s ním na ty ryby jedu kdykoliv a rád. Hej, hej, super, super, super. No dobre, hovoril si teda, že Labe, v tých rokoch teda Labe, ja som... postrehol aj nejaké videá, že boli aj nejaké videá z Pálavy, to bolo asi už také tie ne až tak dávne. Tam ste tuším chodevali z lode, to si chodeval s Jardom, alebo jak to bolo? Ne, ja som de facto chodil, nebo jezdil som na loď, to mi zase natáhl další kamarád, s ktorým dneška jezdíme na ryby, Franta Mrkvička, alias Ferry, s ktorým sme sa seznámili vlastne přes jeden web, ktorý tenkrát v té době existoval. A skamarádili jsme se, ač je z Humpolce, to já nevím, 150 kilometrů, tak do dneška se stýkáme, jsme kamarádi. A Ferry tenkrát si pořídili loď s Mardou, Davidem Mariškem. A takže Ferry měl nějak půlku, Marda půlku a Ferry říká, pojď, vyrazíme na Pálavu. Takže někdy kolem roku 2010, 8, nevím, jsme vyrazili jsme na Pálavu na loď. Zažili jsme tam taky jednu pěknou bouřku, kdy nás to málem sfouklo, nebo spláchlo prostě, ale i pár prostě těch začátků na té Pálavě z těch lodí, kdy tam ještě nebylo tolik lodí jako dneska. A mám tam schycenou jednu ze svých největších ryb, povedlo se mi tam tenkrát chytit krásně šupináče, 23 kg 10, pár prostě 18, 17, bylo to prostě úžasný, že ten lov z té lodě a de facto praktikuju ho i dneska tady u nás a je to prostě pro mě pořád takový kouzlo, ale není ten lov pro každýho.
není to lov pro každýho, protože není to sranda, ten lov z té lodě. Mám třeba kamaráda, který si postavil loď, byl na ní dvakrát lotí prodal. To musíš mít trošičku v krvi, ono si někdo myslí, že to je strašně jednoduchý, ale není. Není prostě to jednoduchý. Ja som započul, keď som bol aj vlastne so Skopexom na Palave a aj chalani, čo sú tam domáci, hovorili, že od tohto roku by sa to malo nejakým spôsobom zakázať. Počul si niečo také? Vieš o tom niečo? Ten lov z lode? O Palavě nevím, já jsem teď asi 6 let nebo 7 let nebyl. Já osobně se bojím do budoucna, že někdo udělá nějaký průser a státní plavební správa, co se týče Labe, nám to zakáže taky. Já doufám, že k tomu nedojde, ale už tady takový náznaky byly, že přijel borec, zakotví se prostě v půlce Labe a málem ho tam smete nákladní loď. Prostě lidi nejsou rozumní a z toho mám strach, protože člověk je to hezký koníček a pak co nám zbyde, pak ty lodi vytáhneme, zakopeme si to za barákem jako bazének. A státní plavební správa je vlastně ten gro, který drží vlastně ruku nad tím provozem na tom Labi a pokud ty lidi nebudou rozumní, tak prostě odneseme to všichni zase. Doskáčeme to bohužel všichni a budeme mít po ptákách, jak já říkám, a zase skončíme na tom břehu. I když já strašně rád jezdím i ze břehu, nechytám jenom z lodě, ale jako mám rád tu rybařinu z toho břehu. Ale fakt se toho bojím. Bojím se toho a říkám, už tady nějaký problémy byly, zatím jsme to snad vyřešili, uvidíme, co bude dál. Jasné, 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 rozumím, rozumím. Dobré, dobré, nepredbiehajme trošku, k tomu sa určite dostaneme, ale vraťme sa trošku k tým začiatkom s Boilisom. Ty si teraz spomínal značku Mosela, to teda to spomínalo väčšina tých začínajúcich kaprárov, takých tých starších. Jak sa to potom ďalej vyvíjalo? Kedy, čo bolo napríklad pred Aerojet Fish? Bolo tam niečo? Hele, nikým jsem nespolupracoval. Já jsem de facto, co jsem chytal, tak potom, jak jsem říkal, že jsme jeli s tím kamarádem do toho Maďarska na tu raditu, tak jsem si nakoupil kuličky od jednoho tady výrobce, jedno nebudeme jmenovat, a jeli jsme. Nachytal jsem ryby na všechno. Když je člověk šikovný rybář, tak nachytá na všechno. Ale pak jsme jeli do Maďarska, seděli jsme na Mereně shodou okolností, tam původně jsme tam nechtěli, skončili jsme tam. Měli jsme s kamarádem, s Karlem jednu společnou bojku. Já jsem chytal de facto dva pruty, tam jsem chytal na tři pruty, takže dva pruty úplně do boku, prostě jsme si udělali jednu společnou. A to bylo v tom roce 2001, tuším, nebo dva. A Karel byl přivez tenká první kuličky od Jardy, mraženky, měl mi tuším 10 kilo bioenzym fish s aminokomplexem losos. Já jsem začal první chytat ryby, byli tam s náma ještě dva kamarádi, kteří chytali taky, ani nevím na co už. Ale byly to ryby takový 8 kilo, 9 kilo, 9,5 kilo. Karel 24 hodin stál a z té společné bojky pak zprava, kde ochytal on, na první záběr 15 kilo ryby. Říká hezký, jak jsme kapra vyfotili, pustili jsme ho, Karel to tam zavez zpátky, já jsem mezi tím chytil nějakou rybu 8 kilo, 9 kilo. Karel asi po 4-5 hodinách druhý záběr 18 kilo ryby. A říkám, no hezký, to říkám, hezky se rozjíždíš. Říkám, dej mi tam jednu kuličku a hrstičku, já tam hodím kolem. Tak jsem šel, vzal jsem si z toho pytlíku vodní jednu kuličku toho bioenzymu, píchnul jsem o bodáček, vodbil jsem to tam do toho, na to levý místo, kde jsem krmil jiným bojlízem. Asi po 3 hodinách záběr vytáhl jsem 15. V tu chvíli se prostě u mě přeskočilo, to říkám, hele, já jsem chtěl vždycky chytat velký kapry a prostě tak jsem začal věřit tomu bojlízu od Jardy, začal jsem ho chytat, kupoval jsem si ho, vždycky jsem měl na výstavu, nakoupil jsem si tam tak 70 kýbů domů, že jo, na výstavě z Brna a šoulil jsem si to doma. A pak jsem vlastně v roce 2008 v Praze na Kapří pohodě jsme si s Jardou plácli na nějaký spolupráci a šel jsem vlastně hned k Jardovi a zůstal jsem až do dneška a myslím si, že jsem tam jeden z nejdíl po Jardovi Štěpořovi. Husté, husté. Čiže od roku 2008 to už bude 14 rokov. No, 14 let už. Pekne. Takže a de facto, když to řeknu, tak od roku 2002 jsem pod háčkem jednou kuličku neměl a nemám to zapotřebí. Super, super, super. No dobré, a Jetfish era, jak začala? Asi si nebol úplně taky ten pilier najprv, bol si taky ten asi radový nějaký spolupracovník? Jasně, tak jako začínáš vždycky. Já jsem byl rád za to, že jsem tu nabídku dostal. De facto vždycky se to stane tak, že buď se ti někdo šipne, nebo ti domluví nějaký kamarád. Tak to prostě je. Bylo to a je. Tenkrát de facto v té době jsme byli velký kamarádi s Jardou Dufkem. Jarda Dufek chytal za Jetfish a Jarda scháněl spolupracovníky. Tak
mu to navrch, jestli by mě vzal. Myslím si, že mu k tomu, že mi k tomu pomohlo i to, že vlastně 2 roky předtím jsem byl dvakrát po týdnu na jaře na Hejlově. Tátou povedlo se nám tam zachytat, protože na tom Hejlově není ani dneska jednoduchý zachytat, ale tenkrát to bylo úplně extrém. A my jsme tam dvakrát zachytali pěkně, takže já si řekl, asi něco umí, tak ho zkusíme, takže jsem dostal tu nabídku a plásli jsme si s Jardou a myslím si, že nám to funguje a jsem za to rád, protože jako jsou to výborní výrobky a já fakt nemám potřebu měnit a jak někdo převlíká trička, že každý rok jiný firmy, to se mi taky moc nelíbí, ale je to každý, tak si každý dělá, co chce. Jasné, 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 rozumím. Vzpomenul si Halo, ty chodíš na Halo vlastně len na také to vaše stretnutie Jetfish, alebo aj mimo to? Už jezdím jenom na ty závody jetfishácky, co máme. Jelov je krásná voda, ale říkám, byl jsem tam v roce 2006, myslím, a 7 a ve 2008 jsem dostal tu nabídku a od té doby de facto tam jezdím jenom si zachytat na ty závody. Ale neříkám, že tam nepojedu, protože je tam fakt hezky. Jako, jsou tam dneska krásné ryby a je tam krásná příroda. Kdo tam prostě jednou byl, tak buď tě to chytne, anebo tě to odradí úplně. Takže jako, ale říkám, radši mám ty svazové vody a jezdím de facto jenom po těch svazových vodách. Hej, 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 super. OK, ja tu mám ďalšiu tému, to je taká asi dosť, asi väčšia, asi podľa mňa najväčšia téma, a to je, že ty si vlastne členom Českého rybárskeho svazu a teda si rybárska stráž tam u vás, kde teda ty pôsobíš. Toto kedy vzniklo, alebo kedy sa toto stalo? Kedy ti to blízklo v hlave, že by si mohol nejakým spôsobom takto pracovať a aj pomôcť tomu svazu? Ale to začalo de facto už po vojně, když jsem se vrátil z vojny, protože táta dělal léta předsedu tady místní. Máme, abych to vysvětlil, jak to funguje. Máme místní organizaci Litoměřice, tam má 5 místních skupin pod sebou, združuje. A táta dělal předsedu v té jedné místní skupině a taky funkcionařil a de facto po té vojně prostě jsem taky nastoupil do toho, protože jsem říkal, není mi to jedno a nemám rád takový to, že se jenom prostě tenkrát byl žádný Facebooky, mrk nebyl nic, že jo, ale říkal jsem, půjdu pomoct, protože pak mám jako koníček, mám to v srdci a říkal jsem, půjdu pomoct prostě těm chlapům, aby se ta rybařina nějakým stylem vyvíjela, takže de facto jsem vstoupil do výboru MO někdy v 93. 4. Vlastně dřív, ještě než jsem začal chytat kapry, a už v té době jsem si udělal rybářskou stráž, protože rybářskou stráž jsem si dělal proto, aby honil na rybáky, co ty vody nemají co dělat. Já nerad honím slušný rybáře, nehoním je, ale prostě ty rybáky, co tam nemají dělat. A vždycky si myslím, že to tak bylo a tak to i nadále zůstane. Ano, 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 jasné, rozumím. Jako prepáč, povedz. De facto už nějaké 30 let dělám rybního a jsem i ve výboru vlastně místní organizace. Ano, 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 super. Máš nejaké také, lebo je to teda práca taká, že dochádzaš do styku s ľuďmi a teda niekedy možno aj do konfliktu. Máš nejaké také zaujímavosti, ktoré by si mohol vypichnúť, čo si pamätáš, alebo čo ti tak utkvelo v pamäti? Hele, tých zaujímavostí je hodne, ale mne spíš ako mrzej okolo ty pobluby, ktoré na základe toho vznikajú. Ja dělám vedoucího ty rybářské stráže a vlastne koordinujú ty kluky jenom v tom, že im zajistím vybavení, uděláme vždycky nějaké proškolení, řekneme si, co je třeba zlepšit a takovýhle. A každá ta místní skupina má svého vedoucího ty rybářské stráže a ten si organizuje ty kontroly. A ty kontroly jsou čistě na těch klukách, protože každý člen rybářské stráže má jiný pohled na to, dělá si to po svým a je to tak správný. De facto má taková rybářská stráž, je takový kočkopes, protože ustanoví ten městský úřad, ale pak se o tebe nestará a je to všechno potom na Českém rybářském svazu. Takže jako všichni ty kluci si chodí, já taky samozřejmě občas vyrazím na tu kontrolu, snažím se chodit víc přes den, protože říkám, lotroviny se dějou nejvíc přes den, ne v noci. V noci chytají potom akorát ty kapraři, kteří si tu fotku udělají, nebo z 99% si myslím, a ty vody neublížej a nemám zájem tyhle ty lidi honit a myslím si, že jsem to nikdy nějak extra nedělal. Když jsem sebral povolenku taky klukům, znali jsme se, sebral jsem mu povolenku, jsme šli v noci, to už je asi 10 let. Ale prostě, když přijdeš na kontrolu a leží tam v bivaku a je požralý na mol, že on nemůže zbudit, dáš mu tam za pípák prostě a on nevstane, tak co pak s takovým člověkem? Taky vylez z bivaku, že jo, protáh se, vzal zpátečku, ten bivak se za ním zavřel, protože do toho spadnul, když jsme ho asi po 4 hodině zbudili a říkáme, zlob se, já ti to dneska sbírám prostě. Tak jsem mu to sebral, ale přijmu to,
vzal to prostě a viděli jsme se od té doby snad párkrát a myslím si, že nebyl žádný problém. Ale nikdy jsem neměl jsem potřebu a nemám potřebu prostě honit slušný rybáře. To fakt ne. Toto je veľmi zaujímavé, aj tú vetu, čo si povedal, že si myslíš, že teda najviac z toho zla sa deje cez deň. A ja viem, že to je určite ťažká. Ja viem, že je to určite ťažká téma, ale chodilo mi, Láďo, na tých otázok na túto tému mi chodilo strašne veľa a všetci sa pýtali, aký je tvoj názor na non-stop love. Teda či to dať akože celoplošne, alebo nejakým spôsobom len na niektoré vody. Jaký je tvoj pohľad na toto? Hele, otevřeně, já když jsem funkcionářil, pak jsem se postupem času dostal i do územního výboru, vlastně sedím dneska v územním výboru Severočeského územního svazu a povedlo se mi protlačit tenkrát návrh, který jsem navrhoval až na sněmu Českého rybářského svazu, což je vlastně nejvyšší orgán. A tam jsem navrhoval řešení vytvořit speciální povolenku k rybolovu non-stop. Ne povolit to plošně, ale vytvořit speciální povolenku k rybolovu non-stop s tím, že ten dotyčný člověk by si koupil, udělal by se například samolepka ve tvaru a by se zbrzení měsíčku, která by byla celoroční, potom by se mohla udělat půl měsíc pro sumsaře a vláčkaře, to je dneska už víme, že vláčkaři chodí v noci, sumsaři chodí v noci, která by se samozřejmě spoplatnila za větší peníze, z toho by se dala zaplatit kvalitní rybářská stráž, mohlo by být na zarybnění, na mládež, všechno. Byli jsme tenkrát u předsedy Českého rybářského svazu u pana doktora Šímy. Když jsem mu tam nastínil tu kalkulaci, tak jsou to desítky milionů, myslím si, že fakt desítky milionů, který Českému rybářskému svazu leží na stole, ale nikdo je nechce schrábnout. Ten návrh jsem přednesl vlastně na sněmu. Po přestávku jsem si šel zakouřit a ven a teď se ke mně hrnula prostě spousta lidí, těch funkcionářů. Tak jsem si říkal, a je, tady bude asi problém, ty mě asi nebudou chtít být. A ono ne, oni mě plácali prostě bodami, no, říkají, hele, to fakt je super návrh. Protože z toho by mohly být i peníze prostě na zarybnění, jak jsem říkal, na mládež, na rybářskou stráž. A ten návrh de facto tenkrát pomohl k tomu, že se vlastně začalo vůbec jednat o tom, že se dneska prodloužily ty denní doby lovu a máme tady dvě ty denní doby lovu. Tenkrát to bylo rozkastovaný po těch měsících a potom v prosinci, v listopadu chytat do 6 hodin, to je nesmysl. Takže dneska tu máme dvě a furt si myslím, že by tohle to bylo nejlepší řešení. Tvrdí podmínky prostě. Nebudeš rybu sakovat, budeš prostě střízlivý, rybu si hned odfotíš, budeš osvětlený, rybářská stráž uvidí, kde ten dotyčný člověk sedí, protože když nebudeš osvětlený, máš problém. A uvidíme, a myslím si, že by to mohlo fungovat. Protože povolit to plošně, opravdu plošně prostě po té republice, jakoby úplně celkově pro všechny. A ta cesta, co je dneska těch výjimek, to není řešení. My jsme taky byli jedna z prvních organizací, když se začalo tady tou cestou výjimek po těch jednotlivých úsecích. Tak jsme byli první, kde jsme řekli, že umožníme těm rybářům, ať se legálně zachytají non-stop. První rok byl fakt super. První rok byl super, to se sjeli opravdu rybáři, kapraři, sumcaři. My jsme s klukama lítali po kontrolách, neměli jsme jeden jediný problém. Fakt nebyl jeden jediný problém. Druhý rok, protože už tenkrát v té době fungoval mrk Facebook, že jo, takže se to rozkřiklo, že tady se u nás chytal na lebi non-stop. A sjela se sem veškerá verbež z celé republiky. To se nedá jinak říct. Prostě. Veškerá verbež. Staré malorky tady stály prostě celý prázdniny. Lidi se tam střídali po týdnu a potom jsme nacházeli prostě ještě tenkrát v té době platila ka 70 kraví. Zatím bylo popole s kukuřicí, pak jsme tam nacházeli hlavy velký z kaprů, prostě bordel v té kukuřici. Proto říkám, tohle není cesta. Tohle to není cesta těch výjimek. To se ti pak ten úsek dostane tak na prdel, když to řeknu naplno, že to prostě fakt cesta není tohle. Buď to prostě povolit tím stylem, jak já říkám, na ty zvláštní povolenky, z čehož by mohly být peníze, ale on ten ministerstvo taky tomu není moc nakloněný, ale myslím si, že by se víc lobovalo, že by se to dalo udělat. A tohle to je podle mě, myslím si, jediná cesta. Super, super. Ty nemáš náhodou nějaké echo o tom, že či se o tom neuvažuje, lebo vím, že u nás na Slovensku se o tom uvažovalo, o takýchto povolenkách? Hele, od té doby, co se vlastně změnily ty doby lovů, tak se to zase teďko umlklo a teď poslední dobou ne. Zase musí do toho někdo začít. Musí do toho začít zase někdo rypat. A mě už to přestává bavit po těch extemporech, co byly, co slýchám, prostě, co jsem za člověka a takovýhle. Abych já vlastně tady sám bojoval za ty kapraře, protože jak já říkám to všude, všude to říkám, chcete něco změnit, pojďte do těch výborů. Tady to tlachání na mrku, na Facebooku, na klávesnici je každý hrdina, ale nikdo proto nedokáže nic udělat. Já jsem si tady pálil jsem si tady ústa už dost dlouho, sice tam ještě jsem, to jsou volby, uvidíme, jestli budu pokračovat dál v tom územním výboru.
ale říkám, dokud ty kluci se neseberou, nepůjdou do těch organizací, tak prostě se tady, bohužel si myslím, že se nic nezmění. Nerozprával si sa možno, alebo neuvažoval si niekedy o tom osloviť, ja neviem, Jardu Tešinského a porozprávať sa o tom, či nemá nejakým spôsobom záujem o tom pomôcť v tomto smere, alebo Karel Nikl, alebo proste také tie väčšie mená, Michal Kučera, tie proste tie zvučnejšie mená v tej vašej kapraline, v tej našej kapraline? Hele, v tý době, kdy sa vlastne o tom jednalo, tak tenkrát u předsedy Českého rybářského svazu byl se mnou i Karel Nikl, byl tam Dušan Hýbner, kterýho si strašně vážím, ten dělá tam tu rybařinu moc. A dokud se nám nedostanou do té rybařiny takový lidi, jako je Dušan Hýbner, tak prostě si myslím, že budeme trošičku stagnovat a jen tak se nic nezmění. Ale je to hlavně prostě o těch lidech, že prostě ty lidi nechtějí, každý jenom nadává na internetu, ale aby přiložil ruku dílu, to ne. A ono to, někdy je to dost náročný, jako by časově. Ale já to na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu prostě dokud se to nezmění, tak pořád pojedeme v tom zajetém systému, protože ten Český rybářský svaz funguje to vlastně už x let. Je to takový moloch, který se pořád valí, rybáři přibývají, takže jako na druhou stranu, co by se mělo měnit, že jo? Rybáři přibývají, uvidíme, co bude dál. Áno. Rozumiem. Už keď sme teda pri takýchto veciach, a ja si pamätám, Láďo, takú kauzu, bolo to možno 2, možno 3 roky, neviem presne. A ty si na to, tuším, dosť intenzívne poukazoval a to bolo vlastne prenášanie rýb z jedného revíru do druhého. A povedz teraz takto verejne, že teda, čo si presne ty o tom myslíš, lebo ja na to mám tiež nejaký názor, povedz ty, čo si o tom myslíš, jak sa to dialo kedysi, či sa to dialo to, čo bolo teraz, vtedy. Hele, vidíš to, děje se to v celém světě. Viděli jsme, sledovali jsme před 2 rokama kauzu, tuším, že z Orientu, toho kapra, který ho chytil i Šuny, vlastně převezli do soukromí vody, pak se chytil, vrátil se zpátky. Děje se to a myslím si, že se to dít bude, protože ty soukromí vody je prostě hlad po těch velkých rybách. Já to na jednu stranu nechápu, proč se vydali tady na tu cestu. Já nemám nic proti soukromákům, pozor. Já říkám, čím víc bude soukromáků, nechci říct tím lépe, ale prostě když ty soukromáky budou fungovat, jak mají, ty ryby si koupí ofikov od rybářů, ať si to prostě provozují. A můžou si tam vyrazit takový ty lidi, kteří mají rádi tu kapražinu s tím, že se setkávají v té partě. Protože já jsem spíš takový, mám i přezdívku vlastně demonik vlk, takový vlk samotář. Já mám radši tu rybařinu prostě někde o samotě, v klidu, ale jsou lidi prostě, že vyrazí rádi v té partě, že jich jde 5-6 na ryby. A od takovýhle, na tohle to by se mělo provozovat na těch soukromákách a na těch svazových vodách nechat místo, kdyby prostě těm normálním rybářům, i když jsou samozřejmě větší. No je to i o tom, že když potom jdeš takovýhle partě, jak to není o rybách. Je to prostě spíš o tom, že se pobavíš prostě, ale já se taky jdu rád pobavit, ale když koukám na pivo přes zimu, před leto se jednou ty rybařině. Takže jako bude, dělo se to a dít se to bude. Zaplať pám, že tu máme tuká 70, že se můžou ty lidi postihnout trošičku, a zase musíš jich chytit za ruku. Tenkrát se to povedlo tady s tím kaprem, s tím tvotonem z toho dolního úseku Labe, že jo, který byl převezený. Dělala to parta lidí kolem dnes už mého bývalého kamaráda, který to vlastně vozili tam a těch ryb tam je daleko víc. Já jsem vlastně podal i trestní oznámení. Bohužel to bylo prošetření tím stylem, že to bylo odložené, že se nic nestalo. Mrzí mě, že to prostě nezajímalo ani nikoho z vedení rybářského svazu, protože tam jsme to trošičku probrali, ale prostě tak to je. Je to o těch lidech prostě. A další věc, která mě mrzí, spousta lidí mě zná, mají na mě kontakt telefonní, na Facebooku, já de facto mám Facebook za 24 hodin denně. A pak se dozvím, hele, seděl jsem tamhle a tam se odvážela prostě ryba. Já říkám, proč mi to nenapíšete? Proč mi to nenapíšete, protože my máme udělanou na WhatsAppu, máme udělanou skupinu Rybářská stráž, kterou máme udělanou právě tady pro ty případy. Právě, že když se někde něco děje u vody nekalého, tak tam kluci napíšou, protože někdo dostane info od kamaráda, hele, dáme sedí na rybák, teď tam tahá kapra prostě po zemi nebo jakoukoliv rybu, prostě jako jo, nebo hele, chytil tam kapru víc a v této skupině se takhle domluvíme a domá čas tak tam jede. Jo, takže chytli jsme takhle kuka nebo kuka chlapa, který odvez si 8 kaprů si vzal, takže díky této skupině se chytil, jsme chytli dalšího chlapa, který nepochopíš, má vedle sebe položený podběrák, ale tahá kapra po kamení, pak ho kopne zpátky do vody, takže mu byla sebraná povolenka. A ještě můžu říct, že zakázal jsem klukům, aby do této skupiny vcali prostě, když jdou na noční rybolov. Aby nemohl nikdo, protože každý máme nějaký kamarády,
aby se to prostě domluvili separátně, aby nemohl nikdo dát někomu echo, že jde prostě ta rybářská stráž noci na kontrolu. A myslím si, že to funguje dobře, protože důkazem toho je, že je vlastně kamarád týmu od nás, že Jetfish týmu, přišel tady o povolenku, dostal pak trest, když ty kuci noci na kontrolu. Ale tak to prostě je, takže jako říkám, já o tom nevím, kdy ty kuci jdou na kontrolu a je to jejich věc. A, ale zase je dobrá prostě, že můžeme postihnout tyhle ty lidi, který nám odvaží ty ryby. Pak mě prostě mrzí, že ty lidi některý tomu přihlíží, že vědí o tom převážení ryb, ale prostě nic s tím nedělají. Až pak, když se vlastně to zveřejnilo, tadyhle o tom Kaprově konkrétně, tak se mi ozvalo spousta lidí a dostal jsem takový informace, až jsem měl oči. Ale kdyby se to prostě prosáklo dřív, tak jsem tomu mohl zabránit, mohlo těch ryb tam víc zůstat, ale bohužel lidi jsou fakt hrdinové akorát za klávesnicí, tak to je. Áno, rozumiem, rozumiem. Ty si hovoril, že tá ryba sa vtedy odnesla niekam do súkromaku, my asi vieme kam, a ona sa potom aj vrátila na základe tejto iniciatívy vašej, že teda je v tom prírodzenom prostredí, alebo? Jo, tady to vlastne de facto spunktoval Radek Bys s Ondrou Reskem, ja som o tom ani nevidel. Je teda Ondra Rezek se pod cizím jménem s nejakým kamarádem na jméno toho kamaráda vlastne přihlásil na ten revír, jel tam, tu rybu sa im povedlo odchytiť. A přivezli vlastně, až když mi volal, Radek bys mi volal, vlastně, že Ondra je na tom revíru a chytil tu rybu. A taky vlastně s pomocí ještě Jirkou Jakeše, který dělá vlastně kousek vedle toho revíru hospodáře. Místní organizace mají auto uspůsobené na převoz ryb, prostě protože vysazují ryby, tak vlastně tu rybu naložili a vrátili ji zpátky. A jsem rád, že tam, protože ta ryba de facto se chytala kolem 20 kg na hlavy. Pak tam spadla nějakých 19, 18, myslím, a teď už byla chycená několikrát, ale myslím, že na největší váze kolem 25 kg, takže ten kapr se vrátil zpátky do Labe. A de facto i díky fotkám, který vlastně Ondra Rezek, když tam byl, tak udělal, tak jsme poznali, že těch ryb je tam daleko víc. A víme, že ty lidi to dělali prostě 2 roky a snad už to dělat nebudu, uvidíme dál. Super, super. Ondro Rezek je na pláne v stredu hosťom do podcastu, takže určite to s ním prebereme, super. A mňa by ešte zaujímalo jedna vec, neviem, čo musí byť ten človek za úplného akože idiota, keď v dnešnej dobe, keď máš teda možnosti tých veľkých rýb si kúpiť oficiálne, tak nejakým spôsobom to rieši takto. A nepoviem, keby to bolo, ja neviem, 15 rokov dozadu, vieš, že 20, že proste nemáš jo. Také možnosti, ale proste nepochopiteľné. Je to touha po penězích, je to touha po penězích, není v tom žádná láska k rybám. Kdyby ten člověk měl tu lásku k rybám, tak to v životě neudělá. Je to touha po penězích, ale zase je to o tom, že se poptávka, tak je tu i nabídka, že jo. Kdyby tohle to nebylo, neexistovalo, tak se to prostě neděje. Takže jako říkám, a já to řeknu na druhou stranu blbě a budu se protiřečit. Je tu sice K70, ale kdyby oni si nabrali ty ryby 10, 12 kilo, kdyby si dokrmili pořádně, tak za 2-3 roky stále těch 10 kg ryb, mají ryby 15, 16, ale každý chce dneska chytat 20. U nás se ta ryba trošku zvrhla. U nás se prostě zvrhla strašně, že každý chce prostě honit ty velké ryby. Já třeba jsem na svoji první 20 čekal na laby až do roku 2008. Začal jsem v 97, takže na 11 let. Dneska zase je to i díky trošku těm rybářům, že taká 70 funguje, víc lidí pouští, kdyby se krmí a že ty ryby rostou. Dneska v každém tom úseku toho Labe plave několik kaprů přes 20 kilo. V některých úsekcích jsou to prostě desítky, možná 20, 30, 50 kaprů přes 20 kilo. V některých menších úsecích je to třeba 10 kaprů. Ale opravdu v každém úseku plave 20. A dneska, nechci říct, že to je jednoduchý, to vůbec ne. Ale musíš mít trošičku štěstí a jak já říkám, být ve správnou chvíli na správném místě. A když ten čas tomu dáš, tak to zase víš, že de facto tu 20 chytneš. Tenkrát to bolo strašne složitý, ktorý by proste nebyli. Nebyli tenkrát. Áno, toto presne hovoril minulé v stredu Honza Prchlík, že... Jo, ja som to videl, no som poslouchal. Hej, že tá doba bola úplne iná, že to sa nedá porovnávať s tým, čo je teraz. Ne, absolútne sa to nedá porovnávať, absolútne to fakt není. Tenkrát fakt bol takový prúmier váhovej, 10, 12, sem tam sa chytla nejaká 18, ale sem tam, ja som vlastne první 18 chytil, tuším, v 98. roce. V 98. roce, ale nejvíc bylo takových 12, 13 do 15 kilo. Jako, prostě a pak paradoxně tomu trošku pomohli povodně. Trošičku tomu pomohli povodně, protože ty povodně nám spoustu ryb vypláchly a zůstaly takový ty starý kapři. Bylo to vidět jako i po povodních 2013. Vlastně to, vždycky to nějakou rybu vypláchne,
nějakou rybu to přinese, ale po povodních se zase nasadilo potom zase kvantum ryb, protože přišly dotace od státu, takže si všichni mysleli, že to vypláchlo, to řekl, že byla úplně prázdná, nebyla. My jsme i spoustu ryb po té povodní v roce 2013 vrátili, tahali jsme sítě po polích, vrátili jsme zpátky prostě do té řeky. A tady řeka se zarybnila, ty ryby dorostly a já říkám, pomáhá tomu, že ty lidi ty ryby pouštějí, krmí se jakoby dost, takže ty ryby krásně rostou, ty ryby fakt vyrostly. Dneska těch ryb je relativně dostatek a je jenom na nás, na rybářích, jak si prostě to dokážeme ohlídat, aby nám ty lidi tyhle ty ryby velký nekradly. Samozřejmě, aby se k tomu i chovali. Prostě, jako, když jsem někdy viděl, sledoval jsem, jak se ty lidi k těm rybám chovali, tak ono je zase obrovská výhoda, že kapr vydrží strašně moc. Kapr, když ti prostě neuschne a nespadne ti z metrový vešky na zem, tak prostě vydrží všechno. Zase. On ti vydrží zabalený v mokrým hadru několik hodin a vydrží to. Proto já i nechápu, když pak dostávám zprávy od nějakých kluků, že koukali tamhle na borce, jak se prostě fotí se s rybou půl hodiny na břehu. Já to prostě tak nemám. Já chytnu rybu a snažím se ji co nejrychleji vyfotit. Kolikrát jsem sám, tak je to dřina neskutečná, ale říkám, mně nezáleží tolik na kvalitě té fotky a mám ty zážitky v tom hardisku tady na hraní. Jako, takže jako... Mám to prostě super. Rád a snažím se k tým vychovat co nejšetrnější, aby šla zpátky a udělal radost i další. Super, super, super. Dobre, dáme rýchlu organizačnú. Pokiaľ máte na ľadu nejaké otázky, dole svieti trojka pri otázniku. Treba na ten otáznik kliknúť a napíšte otázku a posledný bod je diskusia chat, čiže tam budeme tie otázky zodpovedať. A tí, ktorí tento podcast neuvidíte celý, tak zajtra 18.00 na YouTube, na Ultimate Car TV a takisto aj na všetkých hudobných platformách, ako je Spotify, Anchor, Google Podcast a podobne. A dobre, môžeme pokračovať. Ty si na začiatku spomínal, že teda pracuješ u polície. Povedz mi, jak je náročné, alebo jak je to možné skombinovať teda to tvoje členstvo v tej rybárskej stráži plus teda práca a potom teda ešte aj vybehnúť na kapri. Jak je to pre teba komplikované? Ale je to náročné, ale zase pracuješ u policie, víš, co si můžeš jako rybářská stráž dovolit. A na druhou stranu, protože jsem dělal, říkám, dělám na kriminálce, dělal jsem vlastně a dělám násilnou trestnou činnost, tak ty ryby beru prostě jako obrovský relax. Protože když pak musíš být v práci, řešil se nějaký prostě případ, velký rekord, šel jsem do práce ve čtvrtek, přišel jsem domů v úterý v 5 večer, tak jsem si pak vzal 2-3 dny volna, vzal jsem si ten svůj deštník, vzal jsem si někam prostě pod větev a tam jsem relaxoval úplně sám, prostě nahodil jsem si pruty a úplně by bylo jedno, jestli udělám záběr od ryby a byl jsem si hlavně odpočinout. Já prostě to mám vždycky tak, že já mám fakt ryby spojený s tím koníčkem, že je to pro mě fakt odpočinek a koníček. Já tam jedu relaxovat a kolikrát je mi i jedno, jestli tu rybu chytnu nebo ne, ale hlavně si odpočinu, zalezu si někam sám nebo s nějakým dobrým kamarádem, říkám, jezdím na ryby fakt maximálně vrvou, ale strašně rád jezdím i sám. Jako. Super, super. Jak dlho jsi u policie, u kriminálky? No, 31 let a letos teda na konci února končím, takže vlastně mám odsloužených 31 let, odcházím do civilu a to se potom dostaneme asi dál, co mám za plány. Takže jako na konci února skončím a budu se věnovat tomu, co mám rád, i rybařině. Jako, takže říkám, mám odsloužených, říkám, přesně 31 let, z toho od 97. roku na té kriminálce. Nebylo to nikdy fakt hezký, ale říkám, ta rybařina mi to prostě potom zase vyčistil jsem si tu hlavu a šel jsem zase potom zpátky do té práce zase nabitej tím elánem honit ty zločince. Dokonce si vzpomínám na jedno takové jednání, protože to se taky dost často probíralo tady vlastně, že de facto vody to měří z dolů až do nižší na státní hranici, máme chákávu. To znamená chráněnou krajinou oblast a de facto správně by se tam mělo bivakovat. Nikdo to extra nějak neřeší, ale protože těch rybářů je hodně, byl úvody bordel, tak začali první to tady udělali tuší v Nikojedech, kde udělali teda vyhlášku obce, zakázali pod tou obcí vlastně bivakování, stanování, karavanama jezdění k vodě, že jo. Pak se to chytlo nahoře ve Štětí. A seděl jsem na krajském úřadě u pana úředníka, který vlastně má starosti tohoto rybářství, měli jsme nějaké jednání. A ten řekl, že se mu to strašně líbí, protože ty rybáře dělají u ty vody bordel a že už má připravenou tuhletu vyhlášku, že to probere s těma obcema vlastně a podal tohle, že to dokážou všude. Na základě tady těch vyhlášek vlastně ještě těch obcí, jako jo,
což ještě trošičku se potom hlídá víc než to kakao. Tak jsem mu tenkrát tam říká, víte co, jestli tohle to uděláte, tak já osobně končím se vším, zahazuju rybářskou stráž, končím ve všech funkcích rybářského svazu, protože nenechám se potom honit, když sedím s tím svým deštníkem pod tou větví a čistím si tu hlavu z práce. Takže se mi tohoto rozhodnutí ho povedlo zvrátit vlastně. I když je to HKO, tak to si bude povídat. Když tam je rybář někde zašitý sám, někde v přístřešku, tak kromě pár míst, kde se to jakoby dneska začalo zase víc vymáhat, protože jsou tam různý chráněný živočichové a další věci, tak se to toleruje. Se to toleruje tohoto, takže když rybář si někam zaleze, schová se, tak si myslím, že zase extra nikdo nehoní. Jako někteří borci psali, že jsem si tady vyhradil nějakou část revíru pro sebe. Myslím vás, kdybych měl tu moc, tak si vyhradím ten revír celý pro sebe a pro svých pár kamarádů. Já tu moc fakt nemám. Ale zase na druhou stranu bylo by to hezké. Byl by u té vody pořádek. A to se zase vrátím zpátky ještě k tomu funkcionaření. Já už jsem to řekl i veřejně. Máme celosvazový rybolov. Já říkám, nejlepší, ať se o to myslí, kdo chce, nejlepší by bylo, kdyby se to vrátilo do 70. let. A udělali se, zrušil se celosvazový rybolov, ale to nikdo nezruší, protože v tom jsou obrovský peníze. A na těch revírech, které spravuje ta místní organizace, mohli chytat ty členové té místní organizace. Ty jsi z Prahy, přijeď se, my ti prodáme hostovačku. Milé rádi tě uvítáme za normální peníze. Zjistíme, že jsi bordelář, že k nám kradeš ryby, bereš to ve velkým, prostě, že se neumíš chovat, tak hostovačka ti skončí, nebo ti odebereme, uděláme blacklist a tady ten člověk si už u nás neškrtne. Jsi slušný člověk, kladíme se k zemi, přijeď příště znova, milé rádi to povolenku prodáme. Tímhle tím by si vyřešila to spousta věcí, že já si tady koupím celosvazovou povolenku, týden jedu do Ústí, tam udělám bordel, pak přejdu do Litoměřic, tam udělám bordel, pak jedu tam do Kolína, tam udělám bordel a takhle můžu cestovat po celé té republice, ale vlastně si toho neváží. Samozřejmě, já říkám, je to tak půl na půl ty rybáři, myslím si, že většina, možná i spíš většina těch slušných, ale ty rybáci jsou daleko víc vidět a pak to zase odneseme v tom důsledku všichni. Všichni ty slušní to odneseme a na základě toho vznikají ty zákazy, závory k tomu prostě k té vodě a je to prostě složitý. Tímhle tím by se to vyřešilo. Bylo by to asi víc administrování, ale ty lidi by se toho vážili, protože by viděli, že se sem může vrátit, že ho tady rádi uvidíme, nebudeme extra honit prostě perzekovat, nikdo nikoho nechce a neděláme to. Myslím si, že všichni slušní rybáři jezdí sem spousta těch rybářů. Sem jezdí, jsou tady spokojení a takhle by to, myslím, fungovalo, bylo by to úplně nejlepší. Super, super. Oni by se vlastně územně vytěsnili taky ty dementi, všetci a... Ano, přesně, jak říkáš, a říkám to taky. Sami, vytěsnili by se sami. Pak by jim prostě nezbylo nic, než jít si na ten soukromák a na tom soukromáku jsou koliká tak tvrdí pravidla, že tam najdeš vajgla na zemi a vyhodí ti ten majitel. Tam je zajímavé, že ty lidi to dodržujou. Ale u těch svazových o to prostě takhle není. Protože mi to jedno, protože vědí, že my co děláme rybářskou stráž, za první chodíme do práce, takže nemůžeš být u té vody pořád, že jo. Zaplatit profesionální rybářskou stráž taky není jednoduchý, protože jde na to vzít peníze, aby se zase zdražila lidem povolenka, budou řovat, že jo. Takže jako, není to v silách našich to uhlídat. Když pak přijdeš na kontrolu, tak první, co lidi udělají. To není moje, že jo. Ano. Ve Francii se s tebou nikdo nebaví. Máš okolo sebe bordel, šup, tady máš 200 a Čechů kutu. Jo. Tadyhle to prostě, dokud se nezavede u nás, tak pořád to bude takhle, jak to je a pořád prostě budou ty lidi, kteří nám budou dělat ten bordel u těch vod. A já teda doufám, že se to zlepší. Teď se něco mění, že jo, nějaký ten nový sazebník trestů a příkazce a kárnej senát a takovýhle, takže uvidíme, co bude dál. Super. Toto samozřejmě ty ľudia, neporiadok a taky ty naozaj hulváti, to je jeden velký problém, to je jasné, to spomína veľa hostí. A mňa by ale zaujímalo, tu prišla jedna taká zaujímavá otázka včera. Jaký máš ty názor alebo teda rozmohol sa vám tam okolo Labe nejaký taký nešvar, že si tam ľudia kupujú nejakým spôsobom alebo prenajímajú pozemky a potom to teda prenajímajú ďalej, alebo jak to tam funguje, lebo to si jak úplne neviem predstaviť, ak si niekto vie prenajať pozemok z povodia, dajme tomu tu na u nás, z povodia Moravy. Alebo proste... Ale, samozrejme, dneska zmienila sa doba. Když ti řeknu perličku, tak dneska vrátili v restitucích lidem i pozemky pod vodou. Vrátili jim prostě i pozemky pod vodou, že to má prostě ten břeh, má od břehu až pod vodu prostě pozemek a je majitelem toho pozemku. Pak tu zase byla éra, že se prostě lidi pronajímali ty pozemky od povodí Labe. A i v tom jsem já takovej 50 na 50.
Když to řeknu, dneska už povodí Labe ty pozemky už nepronajímá a smlouvy už neprodlužuje, protože já to řeknu otevřeně, vím o jednom pozemku, který byl pronajatý, majitel to ukončil, já jsem to věděl, že jsem si to chtěl pronajmout. A ač Švára dělá na povodí Labe, zkoušeli jsme to i na něj, prostě mu řekli, ne, už nepronajímáme. Takže ty pozemky, co jsou pronajatý, tak ty doběhnou a ty lidi už tam prostě nebudou. Teď jsou zase ale pozemky, které si lidi koupili, protože tam byl majitel, tak si to koupili. V té době, když ty pozemky byly pronajatý, tak pokud je člověk, jak já říkám, normální běloch, zajel si se za majitelem, s ním si se domluvil, ten majitel tě na ten pozemek pustil, protože tam není 24 hodin mimo. A byl u té vody pořádek. Jsme zase u toho. Když tam uděláš pořádek, tak tě ten majitel kdykoliv pustí. Když tam uděláš bordel, tak už tam v životě nepustí. A myslím si, že to takhle možná i funguje s těma lidma, kteří mají ty pozemky koupení i dneska, že když se prostě s těma lidma domluví, že tam pustí. Hod se musíš domluvit, musíš se domluvit samozřejmě, že jo. Ale prostě jsou nějaké ty pozemky pronajatý, respektive od těch majitelů. Ale tak to prostě je, takhle přijedeš i do Francie. Byl jsem ve Francii na vodě, byla tam celůka, prostě soukromý pozemek. Já, jelikož umím jenom česky a neměli jsme čas nikde schánět majitele, tak jsme si sedli prostě s Hantikem na pozemek, kde bylo normální, tady bylo vlastně asi státu, sedli jsme si tam a takhle to prostě za chvilku bude i u nás. Ty vody se prostě rozparcelujou, budou tam ty majitele. To je Český rybářský svaz se kolikrát k tomu nedostane, aniž by věděl, že to je na ten pozemek na prodej. I když dneska už se taky snažíme kupovat, my jsme třeba jako místní organizace koupili taky pozemek, dalo nás to pár milionů, aby jsme ten pozemek u té vody měli, takže jsme to koupili, aby jsme měli i pro rybáře, že jo. A snažíme se to i územní svaz dneska kupuje vlastně vody s pozemkama, vytvořil se ten fond těch revídů, který teda se plní z toho, snažíme se to kupovat, ale tak to prostě musíme se s tím smířit a nadávat na to. Nic s tím neuděláš, akorát si prostě rozčiluješ. Jak já říkám, praskne ti CFka, budeš tahat nohu za sebou, ale nemá to cenu. Áno, áno, super, super. Myslíš si, že toto je cesta, že teda, aby tie rybárske zväzy alebo miestne organizácie, keď majú na to peniaze, nejakým spôsobom tie pozemky odkupovali, aby teda boli v bezpečí? Určite, určite to cesta, ale zase říkám, jako my sme přihlášení do toho, když nám přijde nejaké pozemek úvody, tak dostaneme do všetka oznámení, ako místní organizácie, územní svaz taky. Takže pokud ty peníze na to jsou, tak se to snažíme kupovat, ale ty pozemky kolikrát jsou dražší. Teď třeba jsme přišli, byla tam aukce a ten člověk, ten rybník, který prostě jako byl svazovým revírem, vydražil za úplně nesmyslný peníze. A to prostě nejde zase, protože ten Český rybářský svaz tolik těch peněz nemá a kdyby je měl mít, tak říká, museli by se zdražit povolenky. A to zase fakt asi nikdo nechce zdražovat ty povolenky pro ty rybáře. Super, super, super. Ja sa pýtam preto, lebo u nás je tiež taký jeden problém s jedným jazerom a tam je to celé rozparcelované a tiež prišiel jeden návrh na mestskú organizáciu, že teda skupovať pozemky a tam to bolo úplne, tam to zmietli zo stola, ale teda som veľmi rád, že počúvam, že túto to celkom funguje a že je to cesta. Určite to cesta, říkám, ako dneska už sa snažím, myslím si, že územní svazy všechny kupovať ty pozemky, pokud na to ty peníze mají, že jo, protože těch peněz není moc, ale každý rok se prostě nějaká ta kačka přihodí do toho fondu nákupu revíru. Ty fondy se všude jmenují fond nákup revíru. A pokud to je jenom trošku možný a má ten revír prostě nějakou budoucnost, perspektivy, tu nemůžeme kupovat každý návesní kacálek, že jo, to nemá cenu. Ale jako pokud to je nějaký revír, kde ten pozemek nebo i ten revír, tak si myslím, že se to kupuje a doufám, že to kupovat bude dál. Jako. Bomba, bomba, dobré, dobré, super. Dobré. My sme sa spolu bavili na Helove vtedy na Pajkape, že ty si není úplne taký nejaký pretekársky typ, Láďo, a že teda absolvuješ takéto ten váš Jetfish Cup. A v minulosti si pretekal? Jo, měl jsem takovou éru, samozřejmě, jo, byl jsem vlastně první závody, když tenkrát udělali první ročník vlastně kluci kolem Radka Sekry, který založil iniciativu K70, tak udělali vlastně první ročník, byl to tuším Poděbrady Cup, bylo to na Poděbradském jezeře, takže to byl první ročník, tuším, že rok 2008, tak jsme tam měli vlastně s Frantou Mrkvičkou, s Ferim a s tátou a ty závody se nám povedlo vyhrát. Byla tam i tenkrát silná konkurence, byl tam Rafan, nevím, ještě dost dalších závodníků, takže jsme ty závody vyhráli. Pak tam jsme vyhráli startovní na štít, to byl tuším druhý ročník štít akorát, tak jsme vyhráli startovní na štít, takže jsme jeli na štít.
tam jsme skončili, protože jsme si respektive vylosovali tu cestu, tam se nikdy nějak extra nevyhrávalo cesty, tak jsme skončili tuším druhý, třetí v sektoru, nevím přesně, no a přišla éra na Tovačov. Vylezli jsme s Ferim a státou na Tovačov, vylosovali jsme si jedenáctku, když jsem se koukl do těch ročníků předtím, tak na jedenáctce nechytní to snad více jak 35 kg ryb. To prostě v závodě jsou všechny strašně o tom, jaký místo vylosuješ. Když jsi dobrý rybář, vylosuješ dobrý místo a dostaneš to, zužitkuješ to, tak prostě jsi na bedně. Když vylosuješ špatné místo, tak můžeš být sebelepší rybář, můžeš mít sebelepší prostě vojdy, sebelepší krmení a jsi prostě na tom špatně. Takže jsme ten ročník odchytali, ten byl fakt celý týden, že jo, týdenní závod, no a jeli jsme na druhý. Tak protože se rok předtím blbě vylosovalo, tak padla věc, padlo rozhodnutí, že budu losovat já. Já jsem do toho osudě vytáhl jsem znovu jedenáctku. Říkám, Ježíši Maria. Takže jsme se vlastně po druhý sedli na tu jedenáctku, já jsem měl chuť tenkrát to zabalit a je zpátky na to Labe, protože vemeš si na to týden dovolený, jeli závodit a teď víš, že tam prostě nikdo před tím úspěch neudělal. Takže, ale užili jsme si to, vždycky to bylo prostě o té pohodě, jo, takže jako, a tím jsem de facto tu kariéru závodní završil, protože jsem říkal, na co bych si bral dovolenou na týden a pak dobře vylosuješ a seš na to špatně a když vylosuješ dobře, jak seš za hvězdu, prosíš se, jak seš dobrý, že jo, jaký dobrý bojí schytáš, ale říkám, 90% těch závodů je prostě o osu. Tuším, že o tom mluvil i Ivan Fabián, že jo, a Šíravě, že jo, vylosuješ Palkov a záleží se tam někde. A máš de facto tyhle ty místa bývají na bedně. Teď to je na tom Hejlově, co si budeme povídat. Protože jako na Hejlově taky žijou vždycky pětka, když jsme měli ty naše týmové závody, pětka prostě a desítka je zavazující, to jsou takový místa, kde se chytá. Ale zase se mi líbí, že Jarda to změnil dneska. A už spousta těch závodů se mění, že se dělají vlastně na ten počet největších ryb, ne na tu těžbu, jak se říká klasická. A de facto i na tom Hejlově prostě můžeš chytit ty tři velké ryby z jakéhokoliv místa. Ano. Takže jako je to napínavější a je to lepší. A na tom Hejlově tam vlastně de facto je to takový o tom setkání to chlíní z toho jetvíš týmu. Večer se předtím odgriluje prasátko, něco se popije, prostě pokecá se, protože de facto se s těma klukama vidíme na výstavě, na tomhle tom setkání toho jetvíš týmu prostě na těch závodech. Jinak jako já spoustu lidí z toho jetvíš týmu ani neznám, ty kluky osobně. To se mi prostě strašně na tom líbí u Jardy, že ten jetfish tým je poskládaný z těch kluků po celé republice a de facto každý si jezdí na ty svoje revíry, na různý vody, že jo. Nejsme takový ty ovečky, kdy jeden člen toho týmu chytne rybu a druhý den, když třeba jedu okolo, tak tam sedí šest těch lidí, že jo. Tak se díví, že nic nechytí, protože tu vodu zašmírujou. Ta ryba se tomu absolutně místu vyhne. Takže nejsme tyhle ty ovce a mám kamarády tady ze svého okolí, kteří jsou v tom jetfish týmu. A s těma rád jedu na ryby, ale říkám, radši jedu sám, nebo fakt maximálně ve dvou. Takže jako, mám to prostě tak rád. Takže. Super, jasné, rozumiem. Jardo štartoval určite na tých väčších pretekov, ja si pamätám, že aj na IBCC som ho pozoroval, alebo tak nelámal ťa nikdy na nejaký väčší pretek s ním ísť? Hele, nepřišiel za mnou, asi ví, že som tú kariéru zakončil, i když zase řeknu, asi kdyby přišel, tak bych na ty závody jel, protože je to trošku taky takový ten head zase, že jo. Takže asi, ale říkám, já jsem nikdy nikomu nalez do zadku, nikdy nikomu v žádných firmách, abych prostě někde žebral, dejte mi tady nějakou slevu, nebo dejte mi do týmu, já vám udělám fotky. Nikdy jsem to nedělal, říkám tu nabídku od Jardy, jsem dostal sám, ani Jardovi si myslím, že do dneška nalez do zadku. Já si s Jardou třeba 2 měsíce nezavolám. My prostě jsme kamarádi, ale 2 měsíce se neslyšíme, nevíme o sobě. Jednou pošlu fotku z ryb, prostě, hele, tady jsem chytil rybu, posílám, pošlu zprávu od vody. Takže jako říkám, kdyby mě oslovil, co bych jel, ale zase dneska už jsou tam mladší kluci, mě teď bylo 51, takže ať jdou ty kluci mladí, že? Ať se vyřádějí a vybouřejí, jako, ale říkám, nelituju toho vůbec, jako, ale jako říkám, ta závodní éra, ani to nějak extra nesleduju, když občas jako se podívám, jako říkám, já mám takovou klidnější rybařní rád. Tak říkám, pro mě to je fakt koníček, relax, odpočinek. Já to prostě nedělám to. Kolikrát ani rybu nefotím, já chytím spousty ryb, protože jako já tý vody trávím většinu toho času a kolikrát rybu vyhátnu ve vodě, podívám se ani říkám běž, ale zase díky tomu, že jsem v tom týmu, tak člověk musí odvíct nějakou práci, že jo, ale nebo musí, jako musí. Když člověk do toho jde, tak jde do toho s tím, že prostě když ti někdo něco nabídne, tak zase ty se ho musíš revančovat. Tak to prostě je, takže já se chci revančovat, nelíp, proto se snažím chytat ty pěkně, kdyby
Myslím si, že se mi to celkem daří a ty ryby fotím rád, ale některé ulovky jsem ani nezveřejňoval, nefotil a užil jsem si to rybaření a pustil jsem to. Jasné, jasné, Asi super, tak. super. A ja keď som ho vtedy na Helove na tom Pajkape, tak ja som jazdil v dodávke s Kubom a Kubo povedal jednu takú zaujímavú vec, ktorá ma dosť zaskočila a hovoril, že v Jetfish týme si len raz. No, tak by to mělo být, si myslím, a já si myslím, že to tak je. A jsem za to rád, protože jako tady zase o tom říkám, ať si každý dělá, co chce, ať si každý chytá, co chce, za koho chce, ale já na to myslím si, že už pár let to má takhle nastavený, protože firma Jetfish je de facto nejstarší firma, která v republice vyrábí, byla založena v roce 90. Pokud se nepletu, je to prestižní firma, já si myslím, že ty výrobky jsou prostě velmi kvalitní a měla by to být čest pro toho člověka, že tam v tom týmu je. Nechceš tady být, prosím, běž, jako já říkám, nemá cenu držet někoho, když tam nechce být, to jsem vždycky měl toho to držet. Lezal jsem to i v práci, prostě všude, když budeš někoho držet, nebo bude to někdo dělat z nějakého donucení, ne z přesvědčení, že tam je rád, tak prostě ten člověk nadělá víc škody než užitku. Takže jako myslím si, že to je čest být tam v tom týmu a nechceš tady být, běž, ale ty cesty, ty vrátka si zavřeš potom zpátky a už se zpátky nedostaneš. Myslím si, že to tak Super. funguje. Já ani pořádně nevím, ale myslím si, že to tak je. Ani nevím, jako já jsem nikdy neměl potřebu někam odcházet. Takže jako, ale... A mělo by to tak být asi, si myslím, u všech těch týmů, jako prostě u všech těch firm. Byl jsi tady, měla by to být čest, že pro tu firmu chytáš, chceš jít, běž prostě, ale tady máš vrátka zavřený. Asi takhle bych to viděl já. Hej, super. Veľmi to zvyšuje potom kredit toho členstva tam a teda toho, že si tam a tým, že vlastne je to áno, áno, je to čest, presne tak, jak hovoríš. Jako Dobre, určitě, super. Poď. Jestli ještě můžu určitě, jasné. Protože říkám, jsou tam kluci de facto z té republiky a mám i jednu takovou nepříjemnou zkušenost, která mě teda potom hodně naučila, že jezdil jsem tady na jedno místo na Labe, a oslovil mě, volal mi, vlastně já jsem seděl od neděle na Labi, ve čtvrtek ráno mi volá kluk jeden, který byl s náma v týmu, už není, byl taky z Vysočiny, že sedí na Pálavě, byl od neděle nebo od víkendu bez záběru, prostě byl čtvrtek, jak mi to dělá, říkám, hele, mám tady asi 6 nebo 7 záběrů denně, mám největší rybu, asi 14 kilo, podotýkám, byl to rok někdy 2, 8, 9, 10, nevím, tenkrát fakt tolik velkých ryb nebylo, jako dneska. A on, co kdyby za tebou přijel, že jo, říkám, tak jestli chceš přijet, se to vyplatí, já v neděli to balím, že jo, jedu domů, tak přijet, že jo. Tak on zabalil to aktivně, že jo, a přijel ze čtvrtka na pátek půl jedný v noci, tak si postavil jenom bivak, ráno jsme tam hodili, do neděle jsme chytli dva malý kapříky. Opravdu takový ryby kolem 60 cm, tak ale nic, rozešli jsme se, jeli jsme každý si svůj domů, on si vodil zpátky na Vysočinu. A podotýkám, tenkrát v té době nebylo tolik lidí na Labi, jako je dneska, ale to si můžeme trošku i sami, že je takový den. A já jsem tam další víkend chtěl znovu. Přijedu tam a tam stojí jeho dodávka. Říkám, hrdek, no tak nic. Tak jsem odjel prostě, ani jsem tam nešel, odjel jsem prostě jinam. Přijedu další víkend k tomu zase v pátek po práci, že jo, teď dělali jsme do 3 hodin, tak člověk se zavalí, jedeš tam. Chtěl jsem tam ve 4 po 5. A zase tam ta jeho dodávka. Tak jsem znova odjel. Na následující víkend jsem chtěl jít znova, tak jsem už v pátek ráno v práci se do auta. Zajel jsem tam a on tam seděl. No, ty slova se nedají publikovat. Protože jako tohleto považoval jsem v té době za vrchol neslušnosti, když jsem někoho vzal vlastně tady 200 km opět na ryby, ukázal jsem mu svoje oblíbené místo a on tam pak přijede ze čtvrtka na pátek v noci ještě s přítelkyní chytají na 4 pruty, prostě, že jo, abych se tam nemohl se mnou. A od té doby prostě jsem řekl, že tak trošičku mají utrum i kluci v tom Jetfish týmu. Ale říkám zase, na druhou stranu jsem rád, že jsme každý osobnost tam a de facto jsem na ty místa ani ty kluky prostě nebral, aby jsme se tam střídali, protože jako když pak nemá někdo tu slušnosti zavolat, hele, já tam chci jest, tak bych řekl, jo, sedni se tam, já pojedu jinam, tenkrát to bylo, toho místa bylo prostě mraky. Takže mě takhle vyškolil, že to je jedna z jediných věcí, kterou prostě já nedělám, nikomu neradím místo. Najdi si to místo, protože to místo na té řece si najít. To jsou desítky hodin prostě pozorování ty vody, ježdění na člunu s echolotem, než si prostě ty místa najdeš, vytipuješ, protože ta ryba se hejbe po tom úseku, jezdí od jezu k jezu. To je další věc, kterou prostě spousta lidí nechápe a hrnou se pak jenom na ty místa, kde se ta ryba chytla. Ta ryba je prostě, jak to říkal Prchlajc, že jo, na jaře je jinde, v létě je jinde, na podzim je jinde, že jo. Ale ty lidi vidí prostě fotku z toho místa, kde sedíš a hrtám. A ta ryba už je zase někde jinde.
ale prostě já jsem to nikdy nedělal, abych takhle někomu vymetal místa jako těch kutů místních. A nemám to sám rád, proto jako ty místa neukazuju, protože tam to řekne Pepovi, Pepa to řekne Jardovi, Jarda to řekne Vencovi, že jo, už ta pyramida roste a pak si tam prostě nesemneš. Takže já mám to kredo a o mě se to obecně ví, že mě píše spousta lidí na Facebooku, protože jako jsem v tom Jetfish týmu dlouho, myslím si, že patřím známým lidem. A odepíšu každému. Jako, dokonce mě i potěší, že prostě kolikrát mi kluci řekli, hele, ty jo, fakt super, ty jsi mi odpověděl. Já jsem napsal tamhle jinému kapracovi známému, ten se na mě vykašlal, odpověděl mi. Já jsem vždycky odpověděl každému. Ale co se týče míst, prostě, jak jsem vždycky ty kluci, hele, najděte si to místo sami. Budeš mít i tu větší radost, kdyby ulovil. Jako já jsem takovýhle nebyl nikdy a potěšilo mě to, i když vlastně Vládě Šefl, s kterým se stýkám do dneška, který byl v tom jezera týmu s Milanem Zelenkou, že jo, s Jardovítkem, řekl, že si na mě strašně sedí to, že já jsem de facto věděl o všech místech, kde ty kluci seděli. Já vždycky, když tady byli, tak zavolali, já tam přijel na kafe, nebo jsem jim přivezl si povolenku cizineckou, protože jsem s nimi jezdili Rakušáci různý. Já jsem si nikdy, když odjeli, já jsem věděl rybou končit. Nikdy jsem si nesedl na to rozkrmený místo po nich. Nikdy. A to mě prostě strašně potěšilo, že Láďa Šefl mi řekl, že si to cení nejvíc, že jsem si šel takovou tou svojí cestou, že jsem si hledal ty svoje místa v úvozovkách, jo. A tedy by jsem si prostě nachytal tímhle tím stylem a nesedl jsem si do toho rozkrmeného fleku, kde prostě oni odjeli a já bych to mohl využít. Nedělal jsem to nikdy a myslím si, že to nedělám do dneška, ale to nemám zapotřebí. Super. Super. Dneska je taká doba, veľa ľudí hľadá skratky a jo, a je to ale škoda, je to škoda, protože ty kluci prostě si neprojdou takovou tu cestu, takový ten vývoj, jo, protože pak zase někdo je veme na ryby, ukáže mu, jak to má dělat a ten kluk chytne prostě tu dvacku a myslím si, že přichází o to prostě, o to hezký prochytat se tím rybám. Prochytat se prostě, začít od té píky. Pak ty kluci neumějí číst vodu, musíš umět číst vodu, že jo, musíš se umět přizpůsobit té vodě, ať je to stoják, nebo prostě řeka, musíš umět číst tu vodu. Já opravdu tomu věnuju prostě strašně moc. Ne, že bych musel, protože chci, mám to rád. Já strašně brzo ráno stávám na těch rybách, nebo třeba budík a začne se rozadívat. Já jsem vzhůru, udělám si kafe, zapálím si cigárku a pozoruju tu vodu. A sleduju ji. A kolikrát prostě i v práci nebo po práci jsem se sebral, jel jsem prostě jenom podle toho Labe nebo i jinam. Sednul jsem si, že jo, na tom břehu, zapálil jsem si cigárku, koukám po té vodě, půl hodina uteče, hodina jako nic, prostě sedíš, že jo, koukáš po té přírodě okolo, nevidíš žádný náznak pohybu, no, tak se seberu, jel jsem zase o 2 kilometry dál, tam jsem se zapálil a ihle, tady se prostě vyloup kapr. Tak jsem vyndal pruty, nahodil jsem si a třeba za hodinu dvě jsem chtěl pěknýho kapr. Takže je to o tom prostě umět si poradit, ale já hodně využívám toho domácího hřiště, jak se říká, to je obrovská výhoda. Já prostě nechápu některý ty kluky, který se mězdí z dálky a přitom mají prostě u čumáku takový krásný revír, kdy třeba kluci od Plzeňska, Orlík, takovýhle, jako jo, tam je to jedna z lokalit, kam se asi chystám, ale to možná jako nějaký plány do budoucna, až se dostaneme na to téma. Ale prostě jako, když je spousta krásných vod, není jenom to Labe. Není jenom to Labe, takže jako říkám, vždycky jsem prostě poradil všem, ve všem, co se strategie, termení, návazce, ale to místo, ať si by kluci nejdou sami. Budou mít z té ryby i větší radost. Prostě. Máš z toho pak větší radost. Prostě. A je to i na těch fotkách, kolik dá vidět, když vidí toho člověka, že mu ty oči zářejí prostě potom, když tu rybu chytne, nebo takový ty umělý fotky, to jako mě se to nelíbí. Hej, hej, super, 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 super. Láďo, jak ty hodnotíš svoju sezónu 2021, jaká bola? Výborná, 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 to se najdá říct, jako já jsem kolikrát vyrazil prostě na hodina na jednodenní vycházku, povedla se mi pěkná ryba, povedlo se mi vlastně v loni udělat 4 ryby přes 20 kilo, když jsem si chytil vlastně v říjnu, jsem chytil svého druhého největšího šupináče z Labe, 26 kilo a byla prostě super ta sezóna, jako a no já jsem v loni vůbec udělal spoustu životních zvratů, tomu se možná dostaneme zase kousek dál, ale já jsem si ji neskutečně užil, mně se prostě dařilo, ale zase je to jenom o tom, daří se ti tak, jak seš ochoten tomu prostě obětovat. Co tomu obětuješ, tak se ti vrátí, že já jsem de facto strávil celý říjen na řece, jezdil jsem po té řece, střídal jsem pár míst a byl jsem třeba čtyři vycházky bez záběru a pak najednou bůh a během půl hodiny jsem měl dvě ryby 18 kilový za sebou. Že? Já jsem jednu rybu odfotil, pustil jsem ji, nahodil jsem to, dal jsem prut do vidliček a rozjel jsem mi druhý prut a taky ryba 18 kilová. Já už dneska mě váha nezajímá, já prostě ty ryby si zvážím jednu,
druhou jsem nevážil, vyfotil jsem, abych se měl to poslat Jardovi a do svýho alba a prostě já si užívám ty zážitky. Pak mě jde o ty zážitky, o tu přírodu kolem, já ani nejsem příznivec nějakého toho urban fishingu. Ale říkám, každý, ať si dělá, co chce. Říkám, každý, ať si jezdí, kam chce, ať si jezdí kluci na soukromáky, ať si jezdí prostě na svazovky. Říkám, ať si každý fakt dělá to, co ho baví, to, co ho baví. Jediné, co mi trošičku mrzí, myslím si, že i Ivan Fabián o tom mluvil, nebo ne, někdo, Prchlajs možná o tom mluvil. Když ty kluci jezdí na ty soukromé vody, tak ať tam dá prostě soukromák, ať tomu reklamu udělá. Jako a potom jako já jezdím na svazovky, napíšu svazová voda. Každý mu je prdlaž do toho, kam jezdíme. Jestli to je prostě Labé, já nevím, prostě Orlík. A stačí napsat jenom svazová voda, toho to považuji za férový jednání. Prostě říkám, ať si každý fakt jezdí kam chce, ale napíše svazová a soukromá voda. Myslím si, že z těch lidí prostě potom někteří dělají hlupáky, ale říkám, jako, není to o tom, aniž bych si nevážil těch ryb z těch soukromých vod. No, na těch soukromých vodách kolikrát není prostě jakoby jednoduchý tu rybu chytit. To už dneska každý ví. A to samozřejmě vody jednodušší, složitější. Co se týče i svazových, že jo, prostě důležitý je, že tam, kde ty ryby jsou a kde se nás to baví, kde si to prostě užijeme. To je to nejdůležitější, prostě, kde si to užiju, ať tam jedu. Ale když už takhle prostě zveřejňuju ty fotografie, buď pro nějakou firmu, nebo i prostě soukromě, tak prostě by bylo férový asi napsat svazovka, byl jsem 3 dny na svazovce, prostě chytil jsem tuhle rybu, byl jsem 3 dny na soukromce, chytil jsem tuhle rybu. Prostě já jsem vždycky si myslím jednou férově, ať si to některý lidi nemyslí, ale já jsem to tak měl a kdo mě zná, tak ví, že to tak je. A nemám problém, i kdybych jel prostě někam na soukromou vodu, tak napíšu, byl jsem tadyhle na soukromce a chytil jsem kulový, nebo chytil jsem tuhle rybu. To se může stát každému, že jo? Ano. Áno, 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 jasné, jasné, jasné. Dobre, super, hovoríš teda, že rok 2021 bol výborný, alebo teda dobrý. Podľa toho, čo si ty povedal, že v únoru teda ideš do dôchodu, toho takého profesijného, tak by to mohlo byť, že tá nová sezóna 2022 bude o trošku lepšia, že budeš mať trošku teda viac času na tie ryby. Myslíš, že to tak bude? Já jsem si to původně taky myslel, jako já se vrátím k tomu roku 2001, jak jsem říkal, že jsem prostě udělal spoustu těch životních rozhodnutí, měl jsem nějaký vztah s přítelkyní, ten jsem ukončil, pak jsem si našel novou přítelkyni, která mi teď ve finále říkám, že mi asi poslal nebe, která mi strašně pomohla při tom dalším rozhodnutí, protože jsem udělal to rozhodnutí, že půjdu do toho, jak se říká, do cílu, jak říkáš ty do důchodu, no to není do důchodu, jak se říká, mládí v Zandeli, ale do důchodu ještě daleko. Ale jako nějaký výhody tam z toho jsou, ale další rozhodnutí bylo to, že mě oslovil vlastně můj kamarád Jirka Šen, který provozuje rybářské potřeby reštěpí. A jdu do toho s ním, protože měl společníka, který neměl na to čas, Jirka se de facto má taky jiný šéf, staral se o to sám. Tak mi to zašlo vrtat, říkám, hele, když je to vlastně tvůj koníček, tak co zase dělat dál, že do důchodu, abych seděl doma, nebo byl jenom celý měsíc úhry, to prostě nejde. Člověk si potřebuje ještě nějaký peníze přivydělat, protože ten policejní důchod, nebo jak to nazvat, výsluha, není tak veliká, ale že si člověk se přivydělá něco bych jí dělat mohl, ale co dělat víc prostě, než že budeš dělat něco, co tě baví. Já mě ta rybařina baví, já jsem měl prostě de facto 2 ty koníčky práci, tu kriminálce a tu rybařinu. Jinak jsem nic jiného nedělal, protože já říkám, když něco dělám, to dělám pořádně. Takže jako jsem se věnoval té rybařině práci a teď se budu věnovat jenom té rybařině. A vlastně od března nastupuju jako spolumajitel, odkoupím ten podíl vlastně od společníka Jirkovýho a nastupuju do štětí, do těch rybářských potřeb k Jirkovi Šenovi, kde se teda budete moc se mnou potkávat na krámě. Původní dohoda byla taková, že tam budu 14 dní budu mi volno na ryby, protože tam má zaměstnanou ještě prodavačku. No a zase, když do něčeho investuješ, tak chceš, aby to fungovalo. Takže prostě, a jak si říkám, když něco dělám, tak to dělám naplno, takže si myslím, že tam budu víc než 14 dní měsíci. Ale samozřejmě je obrovská výhoda, že tam ještě máme tu kolegyní prodavačku, která teda tam bude, takže si nějaký ten čas na ty ryby udělám. Ale já jsem dokázal ty ryby skloubit i s tou prací na ty kriminálce, že? Takže jako skončím tam a okamžitě se přesunu vlastně do štětí do těch rybářských potřeb, kde teda funguje i e-shop, kde teda máme tam takový podkategorie, kde jsme strašně makali, aby jsme to dali prostě do provozu. Na e-shopu jsou to rybářské potřeby www.sribou.cz. Máme tam odkazy já, je Kyrka, i kontakty na mě, abyste mě mohli kontaktovat, zeptat se na cokoliv, přijít si k nám nakoupit, poradit prostě pro tu radu, protože i v tom štětí je krásný úsek Labe,
třeba se začnu věnovat zase tomu úseku ve Štětí. Párkrát jsem tam byl, jsou tam taky hezké ryby. Takže jako zase se mi stane práce koníčkem, ale každý asi do tom biznise dělá, tak to víš, zase tomu musí zase věnovat nějaký ten čas. Ale ten čas na ty ryby si udělám vždycky, takže jako těším se na to a uvidíme, co bude dál. Super, super. Dole do popisku potom dáme odkaz vlastne na rybárske potreby, kde ťa môžu ľudia. Ďakujem. Kde ťa môžu ľudia zastihnúť. Dobre, no, tak super. Jenom na tom Facebooku kontaktovať, že jo, proste kontaktovať na Facebooku ja na Messengeru. Ja vždycky som odpovedal každému, třeba to nebylo hned, protože člověk má nějakou práci, ale napsal jsem třeba moment, protože vám to zaplýval 24 hodiny, že to jsem byl zvyklý v práci. Bejt neustále na příjmu, jak se říká, že jo. Protože ta práce fakt byla mým koníčkem a myslím si, že to takhle zůstane, že jedině jsem to trošku šidil, bylo na těch rybách, protože na těch rybách mám rád klid, že jsem kolikrát si vypnul zvuky, nechal jsem telefon zaplej, ale tam jsem se tomu nevěnoval a ani jsem nedával, prostě párkrát jsem si to zkusil nějaký takový ty online. Já to nemám rád z toho důvodu, že prostě nikdo nemusí vědět, že jsi na rybách, každý mu do toho plují. A pak ty dotazy, ale bere to a takovýhle. A teď se ti stane, že to nebere, tak tam sedíš, užíváš si a tak zase nikdy jsem nedělal z lidí, protože to jsem napsal, že se nebere to, ale já chci mít klid, já chci mít po těch rybách klid. Odpověděl jsem později, že jo, a chci si ty ryby užít prostě po svým. Takže jako jsem kontaktní takhle, tak vidím, jak to bude dál. Super, super, super. To si hovoril, teda to je taký plán alebo zmena v roku 2022. A čo sa týka rýb, máš niečo aj naplánované alebo neplánuješ? Hele, ja to extra neplánuju. Ja extra vždycky slyším, že kluci, aký mají plány, že letos byli tady i doby, že kluci, ale to schytím tomu do zera, že už tady ešte byl, než ho ukradli a ešte tým bohužel chytnul. Ja neplánuju, ja spíš mám takový sny, ktorý si plním. Takže ako samozrejme na tryby pojedu. Já jsem měl i takový období, nebo párkrát se mi stalo, že mi lidi psali, že mi zaplatí, že s nima pojedu na ryby. Jako, říkám, proč bych to dělal? Já jsem normální člověk jako ty, já jsem normální rybář jako ty, ale já ten čas prostě nemám, abych to byl na ty ryby. Jo. Takže jako říkám, když budeš na rybách přijít, napiš mi, já jsem tady, já tam přijedu na kafe, já si s tebou na to kecám. Když bude čas, prostě jako koliká se to povedlo v práci, já jsem někde měl cestu kolem, jsem se zastavil, a takže já moc neplánuju, já spíš mám takový sny, mám ještě jeden velký sen, jestli se splní nebo nesplní, uvidíme, co se týče rybařiny, ale říkám, neplánuju, ani si nestanovuju žádný cíle. Jako já na ty ryby jdu si odpočinout a když přijde ta pěkná ryba, tak já říkám, ta ryba je vždycky ten bonus. Prostě musíš to mít v srdci. Musíš to mít v srdci a pokud to děláš jenom, protože chceš být slavný, nedokážeš nic. Já se ještě vrátím zpátky na ten začátek. Když jsem dostal v tom 2008 tu nabídku do toho Jardy, plásli jsme si, tak jsem to tlačil. Hrnul jsem to prostě. Jsem říkal, musím nachytat ty ryby velký, musím ty fotky poslat. Když něco musíš, to stálo to za prd, ta sezóna. Tahle respektive za prd, do té doby nesměl na ty závody, který jsme vlastně vyhráli, tak jsem napsal článek, Jardo, říkám, mám vás plníno, že jo. Nějaký ryby jsem měl pochytaný, ale měl jsem největší rybu, asi 14 kilo, ale tenkrát fakt ty ryby nebyly, že jo. Prostě ty veliký. Tak jsem říkal, říkám, mám splníno, tak si teď ten zbytek té sezóny, ten konec října, ten začátek toho listopadu, kdy tak nějak já zhruba v půlce listopadu končívám, protože pak už je na mě zima. Takže jsem říkal, tak teď se to po těch závodech, co jsme vyhráli, užiju. Tak jsem vyrazil prostě na ty ryby, druhou vycházku jsem chytil 16, třetí vycházku jsem chytil, myslím, nějakou zase lepší rybu. No a pak se mi povedlo vlastně, povedlo se mi začátkem, nebo někdy v listopadu, pak se mi povedlo chytit vlastně dvě v jedné vycházky. Nebo ne, myslím, že i v jedné vycházky dokonce dvě ryby 18.30 a 20.10 a bylo to z toho první 20. Protože jsem to vlastně vypustil, že musím. Začal jsem si to zase užívat. Začal jsem si to užívat, prostě zase jsem dal do toho srdce a ne to, že musím, prostě, že musím. A pak se mi to povedlo a od té doby jsem si to nastavil takhle, že prostě na ty ryby jedu a užiju si to. Užiju si to tak, jak chci já, a ne, že musím. Jak to musíš, děláš to z toho důvodu, že musíš, tak to nikdy to nestojí za ní. Sranda. Toto hovorili veľa ľudí, toto hovorilo, Prchlajs to hovoril a je ľudia pred ním. Je to o hlave, no? Je to, jak si to nastavíš v té hlavě. To je to, jak si to nastavíš v té hlavě. Říkám, já to fakt tlačil, já to drtil, že jo, v těch 28. Já byl u vody pořád prostě, že jo, a v tom taky ty průměrný ryby. Já mám radost z každý ryby, protože si muškařit, chytnu malýho pstrouška, malýho lipana, nebo si jdu s tou plavačkou, já mám opravdu radost z každý ryby, že jo. Ale že bych to dělal, že musím, kdybych to dělal, že musím, tak nafotím všechny ryby, co chytnu. Pošlu je Jardovi prostě a já těch ryb, protože jsem u té vody často, tak jich nachytám mraky prostě.
Jako, a já z toho vyberu takový ten výběr vždycky těch pěkných. Že? Takže těch hezkých ryb, jakoby, a vyhodím si i rybu i menší, ještě prostě hezká lednová. Posílal jsem mi kapříka, který měl, nevím, 55 cm, ale byl takový plno šupinatý listec, chytil ho přede mnou kolega a pak jsem ho chytil já, že jo, a od té doby jsem ho neviděl, možná někdo sežral, sežral někdo z těch prostě rybářů, co si tu rybu vezmou. Nemám nic proti rybářům, že si rybu vezmou, vůbec ne. Že to v rozumné míře, ale třeba se někde objeví, třeba za pár let se objeví a tu rybu prostě poznáme. Já mám obrovskou výhodu, že mám prostě toho pamatováka na ty ryby, takže jako ono to patří trošku i policejní práci, jestli musíš pamatovat. Takže jako pamatoval jsem si i ty ryby a pamatuju si do dneška, koliká tu rybu vidím a poznám ji. Proto i tu, jak jsem chytil tu 26, a když jsem ji podpí asi půl hodině, 3/4 hodiny podebral, tak jsem hned věděl, co mám v podběráku za rybu a byl jsem skutečně šťastný. Jako. Super. Super. Super, super, paráda. Dobre, je, Láďo, je ešte niečo také, čo by si rád spomenul, alebo ideme na otázky od ľudí? Ale já bych opravdu, opravdu jako, ať ty lidi, co na té vodě jezdí, ať to dělají fakt tím srdcem. Ta fotka je až to poslední. A další takový, jak jsem říkal, k těm onlineům. Ona existuje taková skupina, já jim říkám internetový rybář. Tak to prostě je, bylo to a bude. Kamarád, co má pozemek, jako, tak vždycky jsem mu říkal, ráno přijel, že jo, do práce a vypálil fotky na internet, jak nachytal hezký ryby a asi před dvou rokem nám vždycky říkám, proč to děláme? Proč? Prostě já všechny svoje úlovky zveřejňuju prostě týden 14 dní, potom se ulovím. Někdy i prostě po měsíci, po dvou, jako. Takže říkám, proč to děláš, když pak se divíš, že všude okolo tebe sedí lidi, že jo. Asi před dvou rokama mi říká, hele, ty jsi měl pravdu. Říkám, co je? Říká, hele, já tam trefil týden, tam nikdo nebyl. Trefil jsem zrovna pěkný ryby, já měl denně dvě ryby 15 kůl. A teď, pak ta ryba se tou řekou hejbe, že jo. Prostě týden tam tu rybu máš a pak prostě, i kdyby jsi tam nasypal tunu toho krmení, tak ta ryba se sebere a odjede pryč. Prostě. Tak to je, bylo a bude. A potom po tom týdnu, kdy mu ty ryby šly, tak přišel takový ten hluchý týden, což prostě máš, jako, to je na každém, když tam jezdíš v té vodě, jsi tam skoro denně u té vody. Tak říká, tak jsem začal pomaličku vyhazovat ty fotky. Že? Vyhodil jsem jednu fotku, no a jednou naproti jeden bivak. Vyhodil jsem druhou fotku, že jo, a už tam byly asi 4 bivaky. Že? Prostě takhle to je, prostě my, co jsme takový ty, jak já říkám, v úzovkách magoři, to jsme u té vody skoro denně, prostě, tak proč bych chtěl někomu ukazovat? Ať si to lidi přičinějí. To je zase je to o tom, že pak nemůže mít z té ryby radost. Já mám prostě tu radost, že tu rybu chytnu, že jo, a ne, že teď někdo mi, hele, tady mi hodí sojku, hele, berou ryby, ty vole, pojeď. Jako. Jo, teď jako prostě já to chytám fakt prostě, že jsem v té přírodě rád, jsem u té vody rád a mám z té ryby prostě radost. Jo. Takže jako pak prostě, a mám rád i ten klid, že jo, u té vody. Protože jako když pak sedí 10 rybářů vedle sebe, tak fakt tohle chytějí. A víc krásná příhoda toho, já vždycky se mi tady sjeli u nás kamarádi, policajti, kluci z různých koutů republiky, přijeli 4, 5, že jo, prostě, přijet s náma na ryby. A říkám, hele, kluci, já za náma přijedu, dám si s náma tadyhle prostě kafe, pokecám, nebo jedno pivko, aby zase mohl, že jo, potom bude jet v pár hodinách. Ale já si tě proti sebou tát nebudu. Já to prostě považuji za ztrátu času a škodu krmení. A proč? Říkám, no, protože chytnete kulový, že jo. Tady sedíte na 20 metrech 5 lidech, že jo. Ten kapr strašně dneska už ty ryby jsou opatrní a reaguje prostě na ty vlastně v té vodě. Ale vždycky chytli prostě kulový, vždycky chytli pár menších ryb, takových těch neopatrných, co jsou zraní ještě. Tak jsem jeden přijel sám, že jo. Najednou Bůh chytil 18, Bůh seděl sám, chytil 19. Říkám, vidíš, o čem to je? To není o tom, že bych vás rád neviděl. Já prostě jsem společenský člověk, mám lidi rád, už se s nimi pobavit rád, ale já to mám zimu, to si vždycky vyrazu zimu, protože jak jsem říkal, já mám rád tu rybařinu, že si užiju si v teple, prostě mám rád kraťasy, pantofle, že jo, prostě, že to teplo a pak, jak začne zima, tak prostě já říkám, já se to neužiju, tu zimu. Já to mám fakt spojení s tím odpočinkem a sedět někde nabalený, že jo, prostě a topit si bivak nějakým sluníčkem, riskovat život ještě. To prostě jako, to pro mě už není, už taky nejsem nejmladší, ale byly doby, že jsem spával v zamrzlém autě, první, co bylo ráno, když jsem se zbudil, tak jsem nastartoval jsem auto a měl jsem zamrzlý skla i zevnitř, takže aby se mi to rozmrazilo, abych mohl jít prostě ráno do vody do práce, tak jsem to musel prostě rozmrazit, otřel jsem to hadrem, že jo, a byly doby, ale dneska už jako fakt si to rybořeně užívám, už pár let zpátky si to užívám, že mám radši to teplejší období. Dobré, super. Ideme na tie otázky? Klidne. Prvá otázka. Václav Venzdy Lukeš. Stoják nebo řeka? A proč?
Ale já to mám prostě, já to mám tak možná půl na půl, jako stoják říká. Samozřejmě na stoják je to radši, když se na hlavě zvedne průtok, nebo když potom plave bordel, že jak klepe ten topol v tom období v tom topolu, i když v období toho topolu jsem nachytal pěkný ryby. Já to mám spíš takový momentální rozhodnutí, jako že se zpravidla projedu se podle té vody, podívám se, kde ta ryba prostě se zdržuje, protože říkám, využívám toho domácího hřiště. A jako mám rád, jak řeku, miluju, jak řeku, tak stojáky. Jako já to nemám nějak, že bych jako bylo vyložený. Ale říkám, to labe mám strašně rád, vyrost jsem na něm, že jo, a mám to prostě rád. Tuto je akurát komentár, Honza Ščerba píše, že dědek. A no, už se ze mě stává dědek, jo, víš. Syna to mám, že jo, synovi bude za chvilku 30, tak možná brzo budu dědeček, že jo. Tak budu drandit, že jo, podle toho labe s kočárkem, jako. No, super. A tu je hned aj otázka, ktorá sa trošku viaže aj k Honzovi. Zahraničí nebo naše vody? Hele, rád sa do toho zahraničí podívam zase třeba niekdy. Jako mám ešte, chtěl bych se vrátit do Francie, strašně moc by se tam chtěl vrátit. Na de facto první vodu, kde jsem ve Francii byl, kam mě Honza Štěrba vzal, kde jsem si vlastně hned při první výpravě chytil kapra 23,5 a 24,5 tuším. Dva krásný francouzský lisce plus nějaký ryby 18, 16. Ta voda není vůbec jednoduchá, prostě, takže to vypadá, že to řeknu, jsem tam nechytil, ale byli jsme tam s Honzikem několikrát a při dalších výpravách jsem tam dostal neskutečně na prdel, jako pak jsem tam nechytil rybu. Chytil jsem tam týden bez kapra, chytil jsem jednou z UT, ale říkám, ty vzpomínky mám prostě, protože to byla vlastně první francouzská výprava, takže jako nebráním se ani tomu jezu zahraničí, ale já říkám, já neumím žádný cizí jazyk, se přiznám, jestli jsem Einstein. Takže kdybych vyrazil, po jedné zkušenosti, kdy jsme vyrazili klukama do Francie, nikdo z nás nemluvil anglicky, že jo, tak to si dopadlo toho špatně. Já vlastně jsem o tom někdy napsal článek vlastně do Kapřího světa 2345 kilometrů s krátkou přes Francii na Labe, když jsem se teda vrátil z Francie na Labe, kde jsme se vlastně vyspali a ráno jsem tady, tuším, že jsme odjížděli v sobotu, a tuším, v úterý ráno jsem tady u našich jsem ráno asi v 5 hodin bouchal, aby mě pustili domů, že si vybalím části věcí. Tak když táta tenkrát vykoupil, tak říká, že jste opravdu magoři. Tak tam prostě skončili jsme na blbý vodě a byla tam i blbá taková nálada trošičku, protože jeden ten člen té výpravy se nám tam trošičku vybavil, proto už jsem řešil do Francie, kamkoliv jinam nejedu víc jak ve dvou, prostě pojedu s někým, koho znám. Kde jsme tenkrát vyrazili s jedním klukem, kterýho jsme tolik neznali vlastně, pak jsme se tam trošičku pohájali jako takový kravině, myslím. A Ferry tenkrát vlastně jel s ním, já jsem jel s kamarádem Martinem tady s Ústím. A byli jsme v kamarádi i s Ferry, vlastně ten čtvrtý byl, kterýho jsme natáhli do té party, jakoby novej v uvozovkách. Ferry říká, hele, odvez mě ty vole na vlak, já jdu tady vlakem prostě, jako, vemiš mi zpátky věci domů. Já říkám, hele, ne, já tě v tom nenechám. Říkám, tak jsme se prostě přeložil se tady do auta, tady jsme půjčený od kamaráda a vyrazili jsme právě zpátky sem. Tady jsme tady po třech dnech nebo po jaký. Já jsem ve Francii jsem si tenkrát vlastně koupil taková povolenku a vyspali jsme se tam u vody a ráno jsem to naházel do auta, jsme s Ferrym zpátky, takže zase celou noc zpátky a tady jsem bouchal v 4:30 ráno na naši. Když jsme část věcí vyložili a táta říká, že jste opravdu magoři. Ale já to nelituju, jsou to obrovský životní zkušenosti. Jsou to obrovské životní zkušenosti, že prostě nepojedu nikam na žádnou vodu. Ani v Čechách bych asi nejel, že se dobře neznám. Protože pak tam může vzniknout nějaká taková blbost. Tady to byla neskutečná blbost. Kdyby jsme se tam prostě porafali, že jsme zaplatili, já měl jinou dodávku půjčenou, on měl svoji dodávku a já jsem zaplatil, my jsme měli vysílačky v autě, že jo. Zaplatili jsme tam nějaká mýto, já jsem platil asi 3 eura, on zaplatil 5 euro. A on to přede mnou, když jsme se to do vysílače řekli, když se ptali kluci, kolik to stálo, tak Martin říká do vysílačky, kterým jsem měl já v autě, říká, ale 3 eura. On to přede mnou zakáp, že jsem to málem do něj zezadu já nahulil. A teď začal prostě tam, že začal, jak to, že si prostě tady zaplatil 3 eura, já 5. A říkám, ale já nevím. Říkám, tak se tam běž s tou bobku do té bodky dohadovat, že neumíme nikdo francouzsky. Jako. Pak by to došlo, protože on měl tu nákladní dodávku, že s tou přepážkou. A já měl klasickou osobní dodávku, tam byl právě rozdíl ty 2 eura, že jo. A tím začaly ty problémy, protože jsme toho člověka neznali. Já to říkám, nejel bych nikam do zahraničí s člověkem, který ho neznám. A myslím si, že stejně to je i u nás. Prostě, abych někam jel a pak tam prostě řešil nějaké blbosti. Já fakt si myslím,
De facto, no, to jsme se taky vlastně ani pořádně neznali. Seděli jsme, byli jsme spolu v jednom týmu a on to za mnou přišel tenkrát, myslím, že to bylo taky na Halově, o nějaký závody, kde jsem byl dělat rozhodčího, nějaký Halov Cup a jak je tam to tři závody, že jo. Tak jsem tam jezdil dělat rozhodčího. A on to za mnou přišel, jestli bych s tím do té Francie nejel. Tak ve Francii jsem ještě předtím nebyl, tak jak jsem říkal, byl jsem na Radutě, byl jsem v Maďarsku a Francie je výzva, že jo. Francie je výzva. Tak říkám prostě jo, jedu prostě. Jako, jak jsme se domluvili, slovo dalo slovo, vlastně de facto naše první výprava, ale zase, my to máme daný s Honzou, takže já sedím sám a Honza sedí sám z pravidla těch 500, 600 metrů od sebe, aby jsme prostě měli ten prostor, protože v té Francii se chytá na 4 trupy. A je to zase, jak říkám, spojený s tím, že když to pak tu zašňuruješ tu úru, tak to rybu nechytneš. To samý se nám vlastně, to byla de facto moje poslední výprava do Francie. Seděli jsme s Honzou vlastně od sebe, nějaký zase těch, standardně těch 500, 600 metrů. A přijeli, já jsem chytil, ten večer jsem chytil 17 a 25 jsem tam dostal. A ten, to odpoledne přijeli prostě Frantíci, dva a sedli se mi zašňurovali to. Já jsem zůstal dva dny bez záběru, co oni tam seděli, tak jsem byl dva dny bez záběru a on za rázem taky. Tak on za to zabalil a odjel prostě, načestěhoval se na jedné místo, jako přejel, se seděl zhruba z druhé strany, jako by vedle mě, aby jsme vždycky byli těch 500-600 metrů od sebe, aby jsme si mohli vzájemně pomoct, když to bude potřeba. My jsme zase, že by jsme byli od sebe i kilometr, i když jednou jsme taky takhle seděli od sebe přes kilometr. A de facto ty Frantíci odjeli a já jsem pak zase začal chytat rybu. Oni teda nechytli rybu ty dva dny, já jsem aspoň neviděl chytit rybu. Jako já jsem seděl dlouho do noci venku, koukal jsem, jako i ty ryby se přestali v tom místě ukazovat. A prostě, jak říkám, radši fakt si to užiju takhle sám, než v té partie. A jeli jsme s tím Honzou vlastně na tu první výpravu a nebyl jeden jediný problém. Nebylo a pak jsme spolu absolvovali, já nevím, 5 výprav a jezdíme na ryby spolu do dneška, ale mám i jiní kamarády, z tady Meru, u nás. Ty lidi jsem prostě vyselektoval za ty roky, protože jak říkám, od 97. roku ty kapry, vystřídal jsem pár těch kamarádů a dneska mi zůstaly, myslím si, že ty kamarádi, na který se opravdu můžu spolehnout, a který, jak já říkám, dám ruku na volně. A s nima pojedu kamkoliv, kam je to Ferry, Franta Markvička, Jirka Hejda, že jo, Honza Štrbl, Panda Zajíček z týmu od nás, jo. Martin Polák, který taky byl v týmu, pak odešel, že jo. A říkám, jsou to prostě kluci, který mám prostě rád, s kterým asi vždycky prostě mám co říct, to. A s kterým asi tu rybořinu užiju. Jasné, jasné, to úplně chápem, jasné, jasné. A, dobré, další otázka. A, Pavel Trpkoš. Ahoj, Láďo, jakým druhem bojlís a v jakém množství krmíš při delší výpravě na Labi? Dík. Ale já jsem nikdy nebyl příznivcem velkých krmných kampaní. Já kolikrát, když to vidím, těch kluků, prostě když píšou, že přijedou k Labi a nahrnou tam 10 kilo, dokonce mám i kamaráda, který to takhle udělal, prostě, nebo nevím, jestli to dělá ještě dneska, jako nekamarádi, ale už jsme spolu na rybách nebyli pár let, týkáme se, mu taky tu rybařinu omezil. Ale já prostě spíš využívám krmení takový do toho prostoru, já když jedu na ryby, tak z pravidla 3, 4, 5 hrstí prostě tam hodím do toho prostoru. A pak přikrmuju podle záběrů. Jako. Nahrnou tam 10 kilo. A pak čekat prostě, než to ty ryby vyzovou. To prostě jako, myslím si, že se člověk připraví o spoustu záběrů. Já dokonce jedno z taky rybu přes 20 kilo, jezdil jsem 5 let okolo jednoho místa, kde jsem říkal, tady si jednou sednu, tady to jednou vyzkouším. A jezdil jsem, měl jsem rozkrmený jedno místo, kamarád měl nějaký rodinní problémy, potřeboval říkat, hele, já bych se potřeboval někde zašít na 3 dny, jakoby k vodě, taky říkám, je to pár let zpátky, že jo, nebylo tolik těch lidí, tak říkám, hele, já tady mám rozkrmíno, tam se zašiješ, budeš tam mít klid, tak jsem ho na to místo svoje pustil, ať se tam sedne, a seděl jsem tam u něj asi do 7, do 8 do večera, protože to místo, který jsem měl vyhlídlý, tak je u cyklostezky a tam prostě je problém, že jo, tím vjezdem na tu cyklostezku a parkování, ale tady u toho místa se šlo zaparkovat. Tak jsem počkal asi do 7:30, tak jsem od ní, dali jsme si kafe, pokecali, já říkám, hele, já jedu. Tak jsem vyrazil, zaparkoval jsem tam vedle cyklostezky, že jo, tak jsem tam zajel, tenka se ještě ani tolik neřešili ty zákazy výjezdu, že jo, prostě i po těch cyklostezkách se jezdilo. Tak jsem přijel k vodě, dal jsem 3 hrstičky bioenzymu, hodil jsem je tam, poslal jsem tam 2 pruty, já v 7:30 jsem nahazoval a bylo tuším 10 hodin večer nebo 10:30 a já jsem vytáhl 21:80. Po 3 hodinách vlastně 3 hrsti bojlízu. A tam jsem si zase potom ověřil to, že jsem ho tam těch 10:30 fotil, neročkavej jsem tenkrát na Facebook vyhodil jednu fotku z podložky,
Jo, a samozřejmě člověk, jak se tady ty místní kluci známe, tak jsem napsal, že jsem kolem půl jedenáctý chytil a mně to přišlo asi 4-5 zpráv od kluků, kteří seděli z druhé strany a vejš. A nebyl to ty, když tam se včera půl jedenáctý chytilo. Tak já říkám, no ne, to jsem nebyl já samozřejmě. Protože já mám fakt rád ten svůj klid, že jo. A tak k té zprávě pak odbory jsem měl a to bylo takový jediný asi, kde jsem trošičku zmát jako lidi, že nafotím si fotky prostě někde jinde odbory a pak prostě to přidám k té rybě, abych jsem jakoby tak takovým, ale říkám, dneska už to nedělám, protože jako fakt ty fotky zveřejňuji už 14 dní, 3 týdny prostě a v té době už sedím zpravidla někde úplně jinde, že? Ano, Nejsem z těch, ano. který by chodili na jedno místo a to mě zase přivedlo k tomu prostě, že jako prostě proč to dělat, žít v tom online světě. Bohužel ten online svět dneska patří k životu, ale ne ve všem, určitě ne ve všem. Jasné, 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 presne tak. Dobre, ďalšia otázka. Roman Spartianek. Aj Vláďo, poraď prosím, jak lovíš na laby a po prípade podľa čeho vybíráš místo. Díky. Tak s Romanem si myslím, píšeme dost i na Messengeru, takže jako to musí mít člověk trošku ten cit, že jo? Projet si tu vodu, projet si ten úsek, kam chci jet, určitě se vyplatí, než někdo se sem vydá s prutem, pokud nemá vyloženě ty informace, že jo, pošle někdo někam na nějaké místo, tak se vyplatí prostě si udělat takový výlet, vzít přítelkyni, psa, prostě projít se podle té vody a jít si okouknout ten úsek té řeky a jak jsem říkal, je to o tom, že musíš umět číst trošku tu vodu. Musíš umět trošku tu vodu číst a projít se prostě, vytipovat si to místo a říkám, strašně to jim na jaře, v létě, na podzim prostě. I v zimě, jako v zimě taky. Já vím, já znám i ty místa, kde se ta ryba v zimě zdržuje. Já tam ten, já říkám, že v loni jsem byl snad dvakrát si na hodinu v zimě. Ale spíš to bylo takový, že jsme se chtěli s Honzou vyvětrat, tak jsme jeli a pak jsem byl snad ještě jednou sám, ale nejezdím prostě. Já i tím kaprům dávám přes tu zimu. Ale myslím si, že s Romanem jsme snad i domluvený, že jsem mu psal, že se jako klidně sejdeme a že jako mu poradím mu jako trošičku, jako na co se má zaměřit. Ale je to fakt o tom umět čistou vodu. Umět čistou vodu, najít si takový prostě pro případ, že je větší průtok, nějaký ten vracák, zatáčky nějaký bývají dobrý, že jo. Někde i na tom Labi, dokud to povodňáci z Labe nevytáhnou, tak jsou, najdeš i padlej strom, že za tím padlým stromem se dá chytat. Jako, strašně záleží na tom úseku. Každý úsek je jiný. To si myslím, nejde takhle říct prostě, jako každý úsek je jiný. Jako. Jo, musíš trošku, fakt je to o tom čtení ty vody. O tom čtení ty vody. A nebo to prostě vyzkoušet, stěhovat. Stěhovat se, vyzkoušet, tady si nahodit, zůstat 24 hodin, prostě neudáš záběr, sebrat se, jít o kilometr, o dva vejš. A cokoliv fakt doporučím, ať si ty kluci, co takhle začínají, hledají takový ty místa, ono jich moc není, že jo, ale dá se najít ty místa, kde prostě nejsou rybolaři. Jo, když chceš chytat ty velké ryby, já říkám, když chceš chytat velké ryby, tak se musíš separovat od těch rybářů. Proto já říkám, mám rád u té vody klid, říkám, v zimě se nebráním jakýmkoliv setkání. Strašně rád jsem s Jardou jezdil na ty prezentace, kde jsme jezdili si člověk s těmi lidmi, pokecal z očí do očí, že dali jsme si to pivko, ale u těch ryb, protože jak říkám, já mám ten lov na ten bujlís, mám spjatý s tím lovem velkých kaprů a odpočinkem. Proto já i chytám de facto celoročně, že mám kouli těch 5, 6, 7 cm od háčku, že mám méně těch záběrů od těch menších ryb a v uvozovkách nežádoucích, i když i tlouště je krásná ryba, někdy mě potěší, že jo, než říkám, když jsem viděl některý rybáři, jak se chovali, že prostě je, tady tlouš, že jo, tady, tak a chytám jich méně, prostě chytám jich daleko méně, tím, že vyselektuju prostě tu kuličku dám daleko od háčku, tak prostě mám méně záběrů a mám to prostě spojený s tím odpočinkem, takže jako každý úsek je jiný, ale pak se snažím těm rybářům vyhýbat. Jenom z toho důvodu se jim vyhýbám, abych chytil tu velkou rybu. Jako jo. Takže najít si ty místa odlehlejší, je to někdy úsilí, že jo. Člověk musí člunem přejíždět, třeba vzít si člun, přejet třeba několik kilometrů řeky. Že jo. A taková ta pohodlná rybařina, tak jak já říkám, z auta se dá provozovat, když už opadne ten tlak, jako měl ten podzim, ale dneska už jsou rybáři i v zimě, to vidíš dneska. Dneska se ty kluci nakoupili vybavení. Proto jako já se zase trošičku jako, ale říkám, ať si každý dělá, co chce, ať si to baví. Vím některý ten klukům, který jezdí v zimě a píšou, ty, dneska máme klid, dneska máme klid. Když to do těch lidí budou takhle hustit, tak ty lidi se na to vybaví. Za chvilku nebude klid u té vody ani v zimě. Nebude, jo. Protože to vybavení si dneska koupíš, že jo? Prostě dneska máš výborný oblečení. Já jsem si třeba koupil oblečení od Akvy, který je opravdu výborný a zimu. To prostě stačí jedna mikina, je to hřejivý.
Má to dvě chyby, to jsem psal i někdy na stránky jako produktů, který bych zlepšil, ale to se netýká té funkčnosti, ale prostě to oblečení je výborný, je funkční, vydrží v tom zimě, ale prostě to je tak na chvilku, že? Ale jsou kluci drsnější, kteří prostě pak vydrží, takže jako, když to do nich budou ty kluci zase co jezdí v té zimě hustit, že prostě ty ryby nachytají, ta ryba si dá chytit ten kapr, žere celý rok, to víme všichni, akorát se zdržuje zase v jiných místech, že? Tak za chvilku nebude klid, ani v té zimě, že? Ani v té zimě nebude klid. Jako. Ty rybáři, ty ryby prostě, je to put lovce, že jo, zase, ale zase rozlišovat put toho lovce, kdy tu rybu chce chytit a to, že se ten člověk zviditelní, že jo, který je prostě slavný. Hej. Takže, jako, ale říkám, ať si každý dělá, co chce, jak ho to baví, prostě já říkám, mě to baví, prostě já začínám opravdu na ty kapry jezdit tak nějak do března, když už se trošičku oteplí a jezdím do té půlky listopadu, prostě když se to ještě dá nějakým stylem rozumně vydržet, jako pak to zapíchtu a vemu si prostě plavačku, jdu s plavačkou nebo s feedrem, do toho nějakou tu mušku, že jo, ještě do konce listopadu, prostě na toho lipana, to je nádherná ryba lipan, to je prostě, to je král našich vod takovej, ta muška je prostě nádherná, muškařím díl než kapřeřím, a nikdy nepřestanu, protože jako zase se těším, jdem letos v červnu, bychom měli jest do Švédska s kamarádama, asi po čtvrtý, takže jako ještě mám jeden velký sen, říkám, týká se spíš té muškařiny, než kapražiny, protože já fakt nemám cíle v kapražině něco dosahovat a rád prostě jezdím odpočívat. Super, super. Tuto akorát píše Marek Schejbal, že Vláďa je král Labe. Král, nejsem žádný král, nejsem žádný král. Nejsem žádný král, já jsem prostě jenom obyčejný rybář, jako každý jiný, který prostě tam u toho Labe tráví daleko víc času než ostatní. Protože to mám, že jo, známe se s Romanem Hanířem, všichni ho znají, že výborný rybář, že jo, tady taky u té vody stráví spoustu času, má spoustu krásných úlovků a občas se ji potkáme, když jdeme okolo toho Labe, že jo, pozdravíme se, pokecáme, že jo, třeba někdy uděláme společnou vycházku, já bych se za ně nebránil, jako, takže jako, ale nejsem žádný král, fakt ne, kdyby byl král, tak možná tady budou jiný podmínky, než jsou, jako. Takže. asi tak, dobré, no, super, no. Super, super, super. A jakou máš nejcennější rybu z Labe? Nemusí být největší, ptá se Jirka Štěpánek. Ale nejcennější, já říkám, asi vážím strašně každý ryb. Nejcennější asi, řekl bych, nejcennější. Ale řádkáč, je to takový řádkáč český, chytil jsem ho, tuším, je to asi 6 let zpátky, 5 let. Jsem ho chytil, měl nějakých 16 kilo, byla to opravdu nádherná ryba. Věřím, že do dneška je, protože nevím, jestli byl v loni chycený, kde jsem fotku nezaregistroval, ale předloni měl. Chytil tuším Zdeněk Marel na nějaký váze 21 kilo, takže ta ryba tam byla ještě předloni. Doufám, že do dneška roste takový polořádkáč, nebo řádkáč, měl dneska řádkáč. Pak samozřejmě je buldozer. Ten buldozer už dneska není. Že? To se mi teda povedlo chytit dvakrát, že jo, naposled na tý váze 28 kilo 10, kdy teda jsem si díky tomu i trošku vytrpěl, protože jako, když jsem ho chytil poprvé, tak jsme ho fotili hned s kamarádem, že ty fotky se mi tak zdaleka nevyvedly. A když jsem ho povedlo chytit po druhý, tak já jsem den předtím chytil pěknou rybu, byl jsem u vody sám, utopil jsem si foťák, tak jsem si pak od kluků z práce nechal přivést obyčejný takový kompakt, já fotím 99% svých na kompakt, protože jezdím hodně sám. Ale byl jsem tenkrát s kamarádem, tak mě přivezli ten foťák a já jsem chytil buldozera v pravý poledne, bylo já nevím, 11 hodin a měl jsem ten foťák utopený sebou, obyčejný, tak jsem říkal, sakra, já bych chtěl mít hezkou fotku toho buldozera, že jo. A tak, jako, tak jsem volal Rostěvi Masopustovi, který v té době vlastně dělal u nás, se chytal s náma v týmu, že jo, byl u Jardy zaměstnaný, jestli je doma. Jestli je doma, bydlí 40 minut jízdy, že jo. Tak jsem mu volal, jestli je doma. On říká, jo, je, co se děje? Já říkám, hele, Rostio, chytil jsem buldozera. Včera jsem utopil foťák můj, který dělá relativně dobrý fotky. Potřeboval bych, jestli by si mohl dorazit. Přijel by si. A on říká, ty vole, se dám do auta a jedu, že jo. A Rostio, bylo to víme všichni, do dneška je, tady to prostě je profík, fotograf, že jo. Tak skočil do auta a přijel. Tak já jsem toho bulika dal na 40 minut, jsem ho dal do saku. Zabrodil jsem po prsa do vody, že jo, uvázal tam květy. Prostě přijel, vyfotil mě, udělal jsem nádherné fotky a bulika jsme pustili bez jakéhokoliv poškození. A co jsem si vytrpěl potom, že jsem jako jeden boreček malý
On mě začal rozhlašovat, že jsem ho chtěl v půlnoci a sakoval jsem ho do oběda, když mě přijel Rostě vyfotit, je absolutní nesmysl. Jako já nemám rád sakování. Nemám prostě. Já jsem měl i článek v Kapřím světě, skončíme se sakováním, protože když to člověk neumí, tak to nebo strašně poškodí a nenávratně. Ale když se takhle uloží prostě na tu chviličku, než si připravíš ty věci na to focení, tak řekl bych, že to dělá asi většina těch kaprařů, kteří jsou. Já to nedělám, tak nedělám to do dneška, ale říkám, budíka jsem nějaká těch 40 minut nebo 45 minut, když jsem se přijel dál. Ale ten to prostě od mě rozhlásil a pak se zase rozhlašovalo, že já tady bojuji proti sakování, jsem si dovolil tu rybu zasakovat, ale s tím, že byla chycená o půlnoci, nebyla. Opravdu ne, jako prostě to může potvrdit, ale to je jedno, já nechci být někdo potvrzovat, se každý myslí, co chce. Jako, ale to mě dostalo stálo dost nervů prostě a zklamal mě ten člověk a jako prostě a ten člověk u mě skončil, pozdravíme se, ahoj, ahoj prostě a jako tím to pro mě skončilo, takže jako. Ale mám hezkou fotku, mám hezkou vzpomínku a dneska už ten buldozer vlastně není, takže ho řadím taky vlastně u těch cenejch ryb, protože to byl takový král toho labe, že jo. Chytil se dvakrát, třikrát, čtyřikrát do roka, i po mně ho vlastně pak kluci chytli a pak už vlastně na jaře se chytil znova a pak vlastně ten další rok na podzim byl chycený a odvezený a chytnul. A už není, takže jako tu fotku řadím taky, nebo respektive i Bulika i tu fotku, je taky jedna z těch nejcennějších ryb, kterou mám. Není to vůbec proto, že by byl prostě největší, ale že prostě udělal spoustě lidem radost. Dneska už tomu aby není a mohl to ještě být. Mohl to dneska třeba přes 30 kilo. Takže i z tohle toho důvodu. Jasné, jasné, chápem. Super, super. Teraz je tu taká séria otázok od Filipa. Migrace rýb. Jaký máš názor na migraci rýb na stojaku a na řece? Jaro, tři dní. Hele, ví se obecně, že kapři prostě migrujou. Jsou známí kapři, kteří přijeli prostě z úseku do úseku přes komory a pak se vrátili. Tady jsme měli kapra, pokud se nepletu, byl Burák, byl pojmenovaný. Ten se chytal na jednom úseku. Najednou se další rok chytil prostě na druhém úseku. A pak zase další rok se chytil na dalším úseku. Takže tedy by migrujou přes ty komory, potom laby na stojáku to samý. Na stojáku to samý, tedy by migrujou, je to krásně vidět třeba i na tom Hejlově, kdy teda v té době toho tření se tedy by stáhnou k tomu přítoku do té mělčí části, že jo. A po tření se zase rozjedou prostě po celém tom revíru, takže to je, jak jsem říkal, ta ryba je na jaře jinde, v létě jinde, na podzimě jinde. Ten kapr prostě přirozeně migruje, dokonce se tady stalo, tuším, že v Roudnici mi kluci posílali fotky z rybího přechodu, kde byly prostě zapasovaný kapři 8-9 kilo a nemohli dál, prostě se tam napasovali na touha té migrace prostě před tím třením, jakoby prostě, nebo ten put té migrace, prostě zapasovali se v rybím přechodu a de facto ho ucpali. Jo, takže to je prostě, je to tvor, ryba prostě přirozeně migruje, takže ta ryba prostě migruje po celém revíru. Proto já říkám, že je nesmysl hnát se na ty notoricky známý místa, kde se ty ryby velký chytají, ale prostě ta ryba je v každém období je prostě jinde. Ano. Ano, ano, ano. Jasné, jasné, super. Mně se stalo ještě, to, toho vstoupím, že jsem vlastně v létě jsem chytil rybu na jednom úseku pod jezem a o dva měsíce jsem ji chytil nad jezem. Ten úsek je asi 8 kilometrů dlouhý. O dva měsíce prostě já chytil jí tu samou rybu prostě v jeden rok jsem ji chytil prostě o 8 kilometrů jinde, že jo. Mám taky ústa je chycený ryby prostě na tom největším úseku, který je ten ústecký, to se asi všeobecně ví. Mám tam chycený ryby prostě tady pod Lovosecima, kde ten úsek začíná. Ryby 15-17 kilo prostě a chytli je pak dole kluci ve Střekovi na Zdimadlo, což je nějakých 20 kilometrů, že? Takže ta ryba migruje prostě, protože já říkám, ten kapr jezdí od jezu k jezu a jezdí prostě takhle celou tu sezónu, jako prostě a v určitý části se zdržuje prostě v tomhle tom období, pak v tomhle období zase v té části a proto člověk musí trošičku to znát a vědět, jakoby, kde ta ryba se zdržuje a pak má šanci dál. OK, super. Ďalšia otázka, prútok vody. Sleduješ prútok vody na řece a vybíráš podle toho místo? Jaký je podle tebe ideální prútok? Hele, určitě prútok de facto sleduju denně. Já mám v telefonu aplikaci, že, nebo aplikaci v záložkách prútok povodí Labe, protože se to měří a tak de facto denně koukám a samozřejmě tomu prútoku přizpůsobuju to, kam jedu. Nemůžeš jet, když je průtok 250-300 kubíků, tak si sednout, aby si házel do půlky Labe. To tam neudržíš ani kilový volovo, prostě to je nesmysl. Já když vidím někdy ty kluky, co prostě vyvádějí, což se stalo teďka poslední dobou módu, že prostě jsou schopní to vyvíst na druhou stranu, Labe, že si sedne na jeden břeh
a vozí to prostě na druhou stranu, dávají tam prostě různé trhačky, dají tam kilovou cihlu, teď to prostě našponujou, jako, tak to se dá provozovat jenom při nějakým nízkým průtoku, jak jsme to zvedli, ten průtok, tak to prostě nejde, že? To prostě musíš se přizpůsobit tomu průtoku. Proto říkám, zatáčky, vracáky, ten tam nějaký ty zdi, že jo, jsou tam je ten průtok menší. Musíš prostě podle toho průtoku, musíš, to je základ prostě vidět. Ale ideální průtok, to nejde říct. Dají se ryby nachytat ve 400 kubíkovým průtoku, dají se ryby nachytat v letním období, když bylo sucho, tak jsem ryby nachytal takhle 80 kubíků. A to jsem říkal, kolikrát jsem si z toho dělal srandu, že labe teče proti proudu. Protože na tu šířku toho labe tady u nás, tak to je prostě řeka. Já, když jsem v loni sedal dohromady s přítelkyní novou, tak ta jezdí taky rybářka, což co si může víc říct rybářka. Tak jsem se jel podívat za ní na ryby, seděla na tom jejich úseku, tady nahoře někde, nevím, Týnec, nebo kde to byla. Já tam přijel a říkám, co to máte tady za potok? To není labe. To je prostě potok, že jo. Jako, to je prostě, já nevím, to, kolikrát, jak je to široký, tak tam tak já daleko házím na tom. Ale zase, když není průtok, tak se chytám pod břehem, pod nohami, když je velký průtok. Musíš se u mě prostě přizpůsobit. Každý místo je jiný, že jo. A zase pak, když přijel jsem za mnou dolů, tak jako říkala, ty, to je řekatel. To jako tady to máš přes 200 metrů šířku. Jo, a jako je to každý ten úsek je jiný a musí se u mě prostě přizpůsobit. Tam dá se nachytat, v 500 kubíkách se dá nachytat ryba a nachytíš i v těch 80 kubíkách. Ano, není ideální, není ideální. Jo, není. Hej. Toto je taká štandardná otázka, čo sa teda ľudia pýtajú. Jaké bojly bys odporučil pro lov na řekách? Ale o mne je známý, že ja chytám převážne bioenzym a čelinu. Prostě chili fish, chili tuna teda, protože tenkrát zašla vlastně chili fish. A já mám taky rád sám pálivý, že jo, takže jako říkám, to by mě se mohlo těm kaprům dobře chutnat. A i vlastně tenkrát od tušína, který prostě různě obaloval, byl v různých kořeních pálivých, tak jako říkám, hele, tak to zkusím. Že? Už tenkrát mě vlastně přesvědčila ta čelina, že je dobrá, nachytal jsem na to spoustu hezkých ryb, pak ji jedna chtěl zrušit a říkám, ne, budem to rušit, že jo, předělal se to na ten chili tuna. Jako, a myslím si, že dneska ta čelina prostě je výborná a samozřejmě ten bioenzym, který de facto byla to první kulička v tom roce 2001-2002, ten přesně nevím, kterou jsem dal pod háčkem a ten bojlý se dělá do dneška. A funguje stejně. Já jsem loď na ten bioenzym chytil x ryb prostě 18-19 kilo a na čelinu prostě, kterou říkám bez tý de facto nejedu k vodě. Jako, ale zase letos mám v plánu maličko to pozměnit, protože chci se zase trošičku odlišit od těch lidí, protože všichni jedou do čelinu, která funguje neskutečně celý rok. A tak zase přemýšlím o jiném druhu bojlízu, ke kterému se vrátím, který jsem chytal už asi před 12, 15 lety taky, že se zase vrátím a zase jedním protem budu chytat tuhletu příchuť, protože tak trošičku upadla v zapomnění. A není to, že bych chtěl oživit, aby mě nadal větších šef. To jako, protože jako myslím, že ten bojlíz se prodává velmi dobře, protože fakt je kvalitní. Ale protože mi to láká, je to výborný bojlíz a aby byl se trošku někdy trošičku jakoby jinde než všichni, protože víš dobře, že když byla ta akce na čelinu před těma dvouma rokama, jak se po ní zaprášil v loni, ale to je akce na seafood, výborný bojlíz, na který mám nachytaný taky krásný ryby, že jo, věřím, že se po něm zapráší zase, protože za ty peníze je fakt dobrý, já mám to krásný ryby, ale zase chci zkusit něco jiného. Zkusila se trošičku něco jiného, ač je to prostě bojlíz, který je, já nevím, na trhu 15-20 let. Já říkám, když je dobrá základová směs, tak ten bojlíz fungoval před 20 lety a bude fungovat i za 20 let. To mě furt udivuje, když lidi píšou, kolika mi píšou, a budete mít letos nějakou novinku. Já říkám, hele, tak jako něco jsme testovali, něco nám Jarda poslala o testování, postavili jsme mu výsledky, jakoby nachytalo mi to ryby, ale já říkám, co furt blbnete s těma novinkama. Co furt blbnete, veškerá ta novinka. Jakoby, je to stejně základová směs z jiného bojlízu, je tam daná jiná esence, nebo aby na komplet. Takže jako to, jakoby, maximálně to, že to je trošičku nebochytaný, ta příchuť, že to funguje, ale jako prostě ta ryba, když je to kvalitní, tak to budeš hrát prostě, žral to před 20 lety a bude to žrát za 20 let. A prezradíš aj, jaký to je bojlíz? Já ho prozradím. Uvažuju, že si vemu biokreba. Okay, biokrab, super. Protože na biokrab jsem chytil vlastně, mám největší rybu na pálavě svojí,
23 kilo chycenou a je to prostě neskutečná, neskutečná taky kulička. K tomu nějakou suprafišku, že jo, krab játra, tam se tuším dělá, jako když bych chtěl třeba trošičku víc nakrmit. I říkám, nejsem příznivce velkýho. Ale občas taky umím, tam, jak jsem říkal, že spíš ty 3, 4, 5 hrstí prostě hodím. Ale taky jsem někdy vzal, že jsem udělal, že jsem prostě vzal třeba 3 kila, 4, rozházal jsem to do prostoru, ale fakt do velkého prostoru. A dokonce se vrátil, jak jsem říkal, že jsem hodil ty 3 hrstě, chytil jsem to 21,80. To jsem udělal, když jsem jako pak odjížděl do práce, tak jsem vzal asi 3 kilo tenkrát bojlízů společně s halibutkama a naházal jsem tam někde asi 4 kila, nevím, 4 kilo, na 2 kila bojlízů nebo kilo halibutek. No ale přijel jsem druhý den a chytil jsem dva slunce, že jo. Takže jsem se to místo zabil. Kdybych jel prostě po těch třech hrstích, tak věřím, že jsem tam spíš udržel ty kapry, než jsem tam natáhl slunce. Jako. Takže jako nejsem přísně, jsem toho velkého krmení, takže zase po těch třech hrstích, ale 3, 4, 5 hrstiček, ale jako asi se zkusím se vrátit k tomu biokrabu, protože ten biokrab si myslím, že je fakt jakoby, trošičku jakoby odezněl a ať to vlastně těm rybám na servíru něco jiného, protože na tu čilinu a seafood jako těch lidí se chytá hodně, ale ty lidi nachytají na to, chytá to krásně, jako je to opravdu dobrý bojlíz. Ale říkám, ono, víc tam hraje roli ten rybář, že jo, když budeš mít prostě trdlo rybáře, až tu nejlepší kuličku od jakéhokoliv výrobce, tak to si na ní nechytne. Když budeš mít šikovního rybáře a dáš mu prostě průměrnou kuličku, tak prostě na to chytne ryby jako ta. Tam prostě jako... Je to o těch sympatích, jaký máš tý značce, těm lidem okolo tý značky, jako a jako pak je to o tom, že aby si prostě já straze věřil. Že? Já nikdy nejezdím na ryby prostě, abych nosil 5 pytlíků prostě s bojlízem, jako by myslím druhově. Jo, to je největší blbost, to fakt říkám všem, všude jsem to říkal, to je největší blbost, to můžete udělat. Já jezdím někdy s jedním druhem, někdy jedu maximálně s dvouma, že jo. A prostě pak to zase dokombinovávám, různě plovky na panákách k tomu, že jo. Nebo vyváženku, vyváženky, ty kuličky dneska vyvážení jsou výborní, to je prostě výborná alternativa k tomu. Takže vyváženku, plovku prostě různou, taky plovky používám, já nevím, 4-5 plovek, jako de facto dvě mám stálý na léto, pak jednu na podzim, že jo. Jo, mango, brzkev, pepř, prostě bílej, to jsou prostě jahoda na omluvě taky, že jo. Jako to, jako nemám s sebou 20 krabiček polovek. Mohl bych je mít, ale na co? Prostě jasné. Ty prostě fungují tyhle ty plovky a to samý ten bojlíc funguje a je to na tom, jak se ten rybář dokáže přizpůsobit té vodě a je to vždycky na tom rybáři. Je to vždycky, většina toho je na tom rybáři. Jasné, jasné. Super, super, OK. A ty si trošku teraz načrtoval aj ročné obdobia a popky a tu je otázka. Jaký dlhý návazec na řece používáš? Měníš délku ve vztahu k ročnímu období? Ne. Jako já používám standardní, teda používám delší návazce. Jako já používám návazce tak kolem těch, já nevím, 25-30 cm. Já to všechno dělám od boka, když vidím ty kluky, prostě jak to mají krásný, nalajnovaný pravítka, že jo, podle futerálu máš pravítka dneska. Já za ty roky už ty návazce, já to motám skoro potně, že jo, jako jo, nebo poslepu, jako jo, a standardně prostě, já to nikdy snad ani neměřil. Jako, jestli třeba jsem zavážel laby, nebo občas se stane, že i na tom laby zavážím, abych to na to na montáž položenou, tak někdy ho udělám i delší, že jo, udělám ho třeba i 50 cm, ten návaz. Jako, ale zase, když nahazuješ, tak s takovým návazem nenahodíš. Tak ho zkracuju a záleželo to i třeba o tom, když třeba padaly ryby. Padaly třeba ryby, tak jsem ten návaz zkrátil. Jako, takže jako, ale standardně spíš chytám prostě takový ty kolem těch 25-30 cm. Jako. Klasika. Klasika taková prostě, taková ta klasika, že nemá cenu ani vymýšlet nějaký extra, já de facto mám dva druhy návazců dneska. Já jsem si strašně oblíbil rovníry, jak říkal Dusty, to železářství, že to jako prostě to funguje úplně neskutečně. Ten prostě ten rovňák je prostě neskutečný a je úplně jedno, ať tam prostě, já vidím obrovskou výhru v tom, že máš tam ten vrtáček, že jo, našrubuješ tam plovku, vyváženku i těžkou kouli. Funguje to prostě se vším. Se vším, že prostě to funguje. Já třeba seděl jsem na labi, nad krmákem se mi prostě ukazovaly ryby jako telata. Že? Já tam seděl a říkám, no to není možný. Tyhle.
tak jsem prostě, tak jsem šel, říkám, co já tam vyzkouším, tak jsem vytáhl, jsem žil penál, šup, mám v penálu, mám pár návazců, já si návazce ani dopředu nějak extra nevážu, protože to vždycky uvážu, umu tam to úvody během chvilky. Vytáhl jsem roňáka, našrouboval jsem tam plovku, prostě, šel jsem to tam, to jsem házel, to je na úseku, kde teda házím hodně daleko, jako, kvůli tomu jsem si koupil i vlastně tvrdší pruty, protože já jsem chytal 2 3/4, jsem si kvůli tomu koupil 3 librovky a šel jsem to prostě a po 4 hodině na tu plovku záběr tloušť, že jo. Prostě člověk musí to jako na ten roňák prostě. A roňáka, že jo, roňáka do půl kilabe. Tak jsem vytáhl tlouště, jak jsem ho pustil, to shodou okolností tam byl kamarád u mě, tak jsem to tam šlehnul znova s malinkým PVAčkem, že jo, jenom prostě 2 kuličky rozmačkaný, že jo, do PVAčka. Šlehnul jsem to tam znova, tady po 15 minutách se mi to rozjelo a jsem vytáhl zase za půlku. Půl kilabe prostě tam tedy by loupali a na tu plovku jsem bylo zase za půlku. Bylo já nevím, 8:30, 9:30 ráno, já tak nějak jako. No a pak jsem bohužel musel odjet, protože jsme na nějaké jednání na rybářském, že jo, ohledně shodou kusy toho pozemku, který jsme kupovali jako organizace, takže kdybych tam zůstal, tak jsem, věřím tomu, ještě nějaký ryby chytil, že jo. Tak. Zajímavé, takže, super. A druhý návazec, co já jsem Čech, mluvím česky, já nemám rád tady ty dneska anglický názvy, jak se všichni prostě hrajou, že jo, od spod a ty názvy těch návazců klasické prostě přes kroužek, že přes kroužek prostě k tomu háčky centuriony v obci prostě používám a dlouhý vlas 6 cm jako navázaný háček přes kroužek jako a Bůh tam s tím a děj se vůle boží, že. Jasné. Jasne, chápem. Dobre, super. A tuto už je dnešná otázka z chatu z Denda Jetfish. Ahoj Vláďo, pojedeš niekdy zase na Pálavu, na moji srdcovku? Dík z Denda. Ale, jak sa říká, nikdy neříkej nikdy. Ja, mne sa na tý Pálavě líbilo, ja som tam strávil 3, 4, 5 po sobě, sme tam jezdili na jaře a týden, párkrát i, ten tam byl v začátku podzimu na týden. Myslím si, že jo, protože mě to láká. Ta Pálava dneska se tam chytají neskutečně ryby. Za nás, když jsem tam jezdil, to byl rok někdy 20, 11, tak nějak od 2 roku, tak se tam každý rok chytli pěkný ryby. Ale tolik takový kvantum ryby, jako se tam chytá velkých teďko, to taky nebylo. To vám potvrdí prostě každý, že jo. Takže jako rád bych se tam podíval někdy, loď mám k dispozici. Tady sice ji zase potáhnu přes tou republiku, nebo se domluvím třeba s klukama, že jo, s dvojkama, který nás v týmu skončili, ale myslím si, že kamarádi zůstaneme vždycky. Dokonce jsme se v lodní bavili, že bychom si mohli třeba i společnou výpravu udělat, nebo že mi třeba loď půjčejí, jako nevím, jako Pálavu, je to krásná voda, určitě bych se tam chtěl taky zase podívat. Super. Kostka Petr 1. Dobrý večer, co říkáte na problematiku ohledně kormorána? Teď probíraná panem Hübnerem a panem Wagnerem. Ale pana Wagnera nesleduju z jistých důvodů, to je jedno, to je moje osobní věc. Dušana Hübnera, myslím si, že jsme kamarádi, viděl jsem to, souhlasím s tím, co Dušan prezentoval, protože jako já, jak říkám, chytám už spousty let a pamatuju si ty vody prostě, zejména na té Pstruhovce, že jo, pod těma nechranicema kam jezdím. A když jsem v tom 91. začal muškařit, tak během hodiny jsem do toho byl 3x zamotaný. Jsem to převazoval, že jo, ale nachytali jsme neskutečný kvanta pstruhů a lipanů. Takže to byla nejlepší, v té době to byla nejlepší pstruhovka v republice. A kormoráni tady nebyli. Tenkrát já říkám, nejsem tak starý, ale už hodně pamatuju. A jako u té vody jsem byl vždycky od jara do podzimu a od podzimu do jara již třeba na pár hodin, ale prostě kormoráni tady prostě nebyli. Tady u nás na severu nikde. Pak najednou se začali objevovat kormoráni. A tu pstruhovku tak zdecimovali, že tam prostě lipana dneska tam chytíš, když to na jaře nasadí, doroste do podzima, má 30 cm prostě a přijedeš na jaře a ty lipani jsou pryč, jsou vyžraný a jsem tam nějaký, že se někde schová pod nějakým kořenem, těm kormoránem uteče. Já mám rád přírodu, já miluju přírodu, ale prostě to je tak neskutečný predátor, který prostě, jak psal Dušan Hübner, mrtvý kormorán, dobrý kormorán. To nejde, to fakt nejde. To jako když vidím, co tady působí. I na tom Labi, že jo, na Labi i prostě na jiných revírech, když je vidíš prostě, jak ti z toho hlaví hejno kormoránu nahání ty ryby, prostě a teď vytáhnou rybu, polikají to prostě, když jsem stál u jednoho revíru, přede mnou 30-40 metrů se prostě potápil kormorán, potopil se prostě a teď ti vyjede, má v zobáku 30 cm sandáta, polkne ho a potopí se pro dalšího. To prostě je to jako rybář, který prostě k tomu má vztah,
To prostě nejde jinak, to jako než prostě vyhubit. Prostě je to blbý, ale prostě zredukovat. Redukovat, neříkám úplně vyhubit, to určitě ne, ale zredukovat. To jako jsou pak prostě jako neskutečné škody. Když si vyjmeš z toho hlavní hejno kormoránu, to je 0,5 kg ryb denně, to je 50 kg ryb denně. To je prostě, co nám v těch vodách zůstane. A ty body nejsou jenom o kaprovi. Tak prostě jako tam musí být prostě rovnováha v té vodě, že od té bídy ryby prostě po kapra, i když dneska bohužel jako já říkám, se z toho stává kaprová voda, protože ten český rybářský svaz si vychoval ty rybáře, že chytat jenom kapry. Jako já už jsem několikrát veřejně řekl, že by se pomalu mělo změnit logo českého rybářského svazu, vyhodit z toho Lipana a tam kapra, na to český kaprský spolek. Jako. Takže Ta kapravina má naozaj veľké percento zastúpenia. Má naozaj. Obrovský prostě, a proto mě trošku i mrzí, že pak ty lidi někteří nadávají na ty lidi, kteří si ty ryby berou. Je to prostě zcela nesmysl, ty ryby se musí odnášet, ty ryby jsou prostě proto, aby se ty lidi odnesly. Proto vznikla taká 70, aby si že ty ryby chránili. Myslím si, že by to mělo být i u jiných ryb, že se to zaslouží i jiné ryby, protože, jak jsem říkal, jsem univerzální rybář, chodím pak na sandáty, chytám prostě na vyvěšenou, na rybičku, že jo, každý rok si chytnu pár pěkných sandátů, jako pouštím ty ryby, velký pouštím, že jo, chytil jsem sandáty 80, 90, že jo, ale myslím si, že taková ryba si opravdu zaslouží, ale zase na druhou stranu sandát je jedna z mnoha ryb, který si dva kusy, někdy tři do ruka vemu, protože to je taky dobrý, jako jo. Struhy, potočáky neberu vůbec, duhák, asi zase duhák, alternativa prostě, aby ty lidi si to rybu mohli vzít, že jo. Takže jako nemám problém vzít si duháka, ale potočáka už, když vidím prostě, jaký jsou ty stavy, jak to klesá a klesá a pár těch jedinců nadšenců, kteří za to bojují, prostě Dušan Hýbner a další kluci, kteří prostě se snaží na těch lídních ty ryby dělat, tak jako a pak to nasypou do vody a vyžer to ten kormorán, tak to je katastrofa. Fakt katastrofa. Já nepamatuju ty kormorány a začaly pak někdy fakt kolem 95. roku se tady objevovat. 95, 6 někdy snad se to šlo objevovat. Kdyby to roste, ty počty rostou a Dušan to psal, je potřeba řešit to, že na těch hnízdištích, ale tam to nikdo dělat nebude, tak se to musí zredukovat tady u nás, že jo. Jasné, presne tak. My máme tiež s tým obrovský problém na Slovensku, ale to je presne to isté, takže... To je všude, prostě na těch revírech, to jako, a není to prostě nechat toho kormorána vyžrat ten revír, tak co dělá? Pak se ti přestěhuje na jiný, vyžere jiný. Ano, tím zarybníš ten a on se bude vracet, že jo. To je i známý tady, já tady kousek od baráku, mám taky nějakou vodu, že jo. Tak vidíš, najednou se tady objeví prostě jeden kormorán, začne tady kroužit a teď se tam něco uloví a za dva dny už prostě mě přijde, že mají takovou nějakou volavku, která to prostě hezky prozkoumá a pak přitáhne ten zbytek toho hnízda, že jo. Já byl toho hejna teda, jako jo. Takže prostě a naštěstí se teda jako podařilo vyjednat na některých těch revírech povolení toho ostřelu prostě a střílí se, že jo. Takže jako ale je to složitý. My kor tady na severu, protože většinu těch revírů máme v tom KKO, jak jsem říkal. To je chráněná krajinná oblast a tam nám to prostě nechtějí ty ochranáři povolovat. Můžeš jim dát argumenty, jaký chceš, poslat jim prostě fotky těch dobitých ryb. Jako nám se stalo, že jsme přijeli na pstrovku a zvedlo se jedno kormoránu a padali z nich vysazený duháci. Že? Takže jako to je prostě... A plašení, jak oni chtěli, bychom je plašili. To uděláš, to je dvakrát tolik škody. Protože ten kormorán, když je nažraný, tak sedí a tráví. Ty ho přijdeš vyplašit, on zletí a tu rybu vydáví. Tak co udělá potom? Letí znova, začne znovu žrát. Jo? Takže ti způsobí tu škodu dvakrát. Prostě bohužel střílet, neříkám vystřílet, to vůbec ne. Jako to vůbec nepatří to do přírody asi, že jo? Když je to nepůvodní druh od nás, ale patří to tam jako ale v nějaký rozumný míře. Všechno by mělo být v rozumný míře. Ano, jasné. Dobré, ideme ďalej. Jakub Kubernát. A Vláďo, jaký máš názor na ochranu dravců, konkrétně standard, štíka, okoun? Ale už jsem to před chvilkou říkal, jako já, zasloužili by si to plně taky. Plně. Já třeba před 5 lety jsem chytil štíku 120 cm, mám krásnou fotku, pustil jsem ji, za 3 měsíce na tom místě ji chytli znovu a dostala za uši. Takovýhle ryby je neskutečná škoda, ty velké ryby jsou prostě převážně krnačky. Ano. Štíka se nám výborně vytírá, candát taky, takže myslím si, že by si to, ty ryby by si to zasloužily, tu ochranu. Říkám, já nemám prostě opravdu nic proti lidem, kteří si rybu vezmou. Táta můj taky měl ryby rád, že jo, bral si ryby, ale vzal si za rok, já nevím, 5-10 kaprů, jednu štiku třeba, jako jednou candáta, jestli mu to bylo chytit. Prostě v této rozumné míře se ty ryby i musí odnášet.
Já to dávám víš na příkladu hektarovýho rybníka. U nás existují ze zákona, to spousta lidí prostě neví, existují ze zákona ty zarybňovací plány. A hektarový rybník, nevím přesně, jaký jsou, a dám příklad, má zarybnění 100 kusů kapra ročně. A ten český rybářský svaz tam musí těch 100 kusů kapra každý rok prostě vysypat. Když na ten rybník budou chodit ty rybáři, nebo ty ryby odnášet, tak tam za chvilku ty ryby přestanou růst a budou tam naskládaný jako sardinky v plechovce. Proto se ty ryby prostě musí odnášet, ona vždycky i nějaká uhyne. A sleduje se ta stylová výtěžnost, že když se tam nějaký rok chytne třeba 150 kaprů, tak se tam musí těch 50 kaprů nasadit na dítě. Protože musí se ty ryby odnášet, protože ty ryby, ty revíry by byly za chvilku plný těch ryb. Hlavně u toho kapra v tom množství, co se dneska vysazuje. Takže já říkám, já jsem dneska rád za každýho dědu, který si prostě odnese 5, 10, 15 těch kapříků vysazených na tu, určených prostě na to, aby prostě vyrostli. Áno, áno, jasné, to je logické, jasné, no, jasné, no, no. Jasné. Míša Čerp 2108. Ahoj, Ládiku, máš rád prase na grilu nebo kapříka? Václav. Ahoj, ahoj, Míšo a Vašku, určitě prase na grilu, protože to je kamarád s manželkou, kde teda máme už takovou tradici, že každý rok prostě na přelomu července a srpna děláme u něj doma na zahradě prasátko na grilu, to je taková společenská akce, kterou si vždycky strašně užiju. Takže já ryby vůbec prostě moc nemusím. Já mám rád jiný prostě něco jiného než ryby. Ano, vepřový hovězí. Říkám, občas si dám toho tandáta jednou, dvakrát za rok, protože si vždycky jednou hrdo vemu, nebo toho druháka na grilu. Ale toho si zase spíš vemu u Vaška, protože Vašek to týždí ryby prodám toho druháka. A chodím k němu potom pomoct v ten vánoční prodej, kde jsem si teda vždycky jakoby u těch kaprů, ač je tam zabijím, odpočinu strašně psychicky, ale zmordoval se fyzicky. A měl jsem i problém na Facebooku s klukem jedním, který jsem pak musel prostě zablokovat, který dokázal pochopit, že já jako kapr dokážu zabít prostě kapra. Proto já říkám, bohužel jsou mezi námi lidi, kteří mají místo mozku šupinu, že jo, ale až dospěje, to asi tím věkem, možná potom k tomu dospěje. To zná, že tu máme nějaký tradice a že kapr není určitě modla. Není modla prostě. Jako... Ano, ano, ano. Všetko s mírou, přesně tak, přesně tak. Přesně, všechno s mírou prostě, to u všech ryb, že jo. U všech ryb prostě, jako. A zaslouží si tu ochranu, určitě si zaslouží, ale není k tomu zatím moc ta vůle, jako já už jsem několikrát i navrhoval, aby se, nebo nejenom já, že jo, abych to říkal jen já, ale navrhovalo se tady, aby se omezil počet ponechaných dravců, že jo, třeba, já říkám, ideální, podle mě by bylo, já nevím, 10 kusů sandáta za rok, jako jednoho týdně, jako protože pak, když ty sandáti začnou jít, tak prostě máš lidi, kteří každý den odnesou 2 sandáty, že jo, když si to vem za týden, máš 13 sandátů, proč, jako, proč, jako, 10 kusů, prostě 10 kusů, jakoby toho, třeba štika vůbec ta ubejvá úplně, protože štika je zase první ryba, kterou vyžere kormorán. Takže tam přežijou, opravdu ta nemá únikový reflex, že jo, ta, jako, ta stojí do poslední chvíle, ten kormorán zobne. Takže jako ta štika klesá drasticky, drasticky klesá štika. Takže jako, přitom se dobře vytírá u nás štika, každý rok pozoruju štikně, jak se třou, že jo, ve vodě. Ale prostě taky bych ji omezil bych. Áno, áno, jasné, jasne chápem. A Roman Karp Angler, Vláďo, sleduješ hodnotu tlaku a jaký je podľa tebe ideální tlak? Ale určitě sleduju taky takový jako běžně, protože v aplikaci Aladin, kterou dneska asi každý používá, si najdeš, že tam máš tlak, předpověď prostě nějaký den, dva dopředu, jak sleduju ty křivky, jak se vyvíjejí. Ale zase jako tak velký pravidlo bych tam zase nehledal, protože jako já jsem chytal ryby, když byl tlak pod 1000, jo, obecně se říká, že takový ideální tlak je někde kolem 1015, že to jo. Jako, ale prostě chytil jsem pak ryby, když byl tlak 1020, 22, 1030, jako. Ale samozřejmě, jakoby, nevím, jako, ne, jak sleduju, ale že bych jako dokázal říct, tohle je prostě ten správný čas, který prosím na ryby, ne. Jako, to jako prostě, je to, chytneš rybu jak v tom, tak v tom. Tak, ano, tak, ano, že, ano. Sleduješ, ale není to smerodatné úplně, jasné, chápem. Carp Fishing Tadeáš, zdravím, mohl bych mít otázku na pána Krpeše, až skončíme? Či ti může napsat?
Ale určitě, jako já jsem to říkal, já vlastně na Facebooku mě lidi najdou, protože já všude vystupuji pod svým jménem Vláďa Krpeš nebo Vladimír Krpeš. Jako, a všude mám to jak na mrku mám sice zkrátku vlk, jako, ale jinak, když se rozklikne karta, tak tam se jmenuje Vladimír Krpeš, Facebook Vladimír Krpeš, na Instagramu Vladimír Krpeš. Teď nově i v rybářských potřebách, až budu u Jirky, tak na tom mám založenou mailovou schránku, kde mě můžou lidi kontaktovat. Já jsem vždycky odepsal všem. Vždycky jsem odepsal všem, jako já si myslím, že jsem úplně normální rybař, jako každý jiný. Jako, a jako nemám problém, ať mi, určitě jako, napiš mi kdykoliv. Áno, super, super. Tuto Lukáš sa pýta, a to obľúbené boilies, to sme jak tak akože zodpovedali, ale či si roluješ sám, alebo chytáš hotovky? Ale já jsem do té doby, než já začal vyrábět hotovky, protože všichni to víme, nebo my starší už to pamatujeme, byla éra mraženek, že jo, prostě, a některé firmy se sem dovážely prostě konzervovaný, že jo, pytlíky, ale tyhle ty domácí výroby, Jarda, že jo, Karel Nikol a další, prostě byla éra mraženek. No, takže se jelo ty mraženky, protože se začalo říkat, že konzervanty, že ten kapr to cejtí, protože několiká z těch ryb děláme prostě neskutečně Einsteiny. Přitom je to jenom tvor, který prostě potřebuje se nakrmit, potřebuje hrát. Že? Takže jsem se dovoval sám domů. Dokonce mám výhru toho, že teď tady bydlím, protože po smrti otce jsem se vlastně nastěhoval zpátky do baráku. Předtím jsem bydlel ve městě, žil v paneláku, tak dřív se na vesnici drželo prase. Tak tam mám místo, kde jsem si roloval, protože tam byla kuchyň zabíječková, jak jsem si udělal místo. Koupil jsem si i stroj na hnětění, ten velký, že jo, co s kuchyní. Takže jsem si roloval sám. Pak Jarda prostě přišel s hotovkama, tak jsem začal chytat hotovky. A protože já radši ten čas strávím u vody, než to, abych tady celý víkend roloval, naroloval si třeba 50 kilo, že jo. Tak jsem začal chytat hotovky a dokonce i takovou příhodu. Byli jsme s kamarádem, s Ferim, že jo, na rybách. Já jsem měl ještě starou várku urolovaných a Ferry si koupil hotovku. Přijel s hotovkou a Ferry chytal mín ryb, já jsem chytal víc. A říká, to je tou hotovkou, ta prostě ty hotovky stojí za prd. Ta rolovaná prostě kulička, ta je lepší, že? Říkám, co byl, než říkám, nejsem hrst kuličku. Chytali jsme tenkrát na tu čilinu, že? A tak jsem si vzal od něj kuličku čiliny, vzal jsem si i hrst do kapsy, že? Ani ne, vlastně nebral jsem si, já jsem si, jo, vzal jsem to. Zavesl jsem to, položil jsem tu čilinu, hodil jsem na to tu hrst té hotovky. Po hodině se mi to rozjelo, vytáhl jsem nějakou 17. Říkám, podívej, tady máš jasný důkaz toho, že to prostě ta kulička je dobrá. Pak jsem dělal ty zbytky těch hotovek, že jo, prostě respektive těch rolovaných, a od té doby jsem si začal brát ty hotovky od Jardy, protože jsou opravdu kvalitní a já nemám jediný problém s tím. A beru si ještě, zase lidi si mysleli, že my jako spolupracovníci, já nesnáším slovo testér, jako fakt ne, prostě, jako já říkám testér, dneska to jako fakt ne. A můžu se jak i zmínit třeba, proč to nesnáším. No jasné, jako povedz. Já to dopovím do toho. Lidi si myslí, že Jarda nám prostě dělá nějaký jiný věci. Ne. Já když jsme prostě na závodech, když máme to setkání toho Jetfish týmu, tam jakoby ty závody, nebo jsem měl dělat rozhodčí, tak jsem měl k Jardovi do firmy a říkám, Jardo, chci tohle, že jo, tak běž tam, běž do regálu, vyber si. To má v regálu, co jde do prodeje, že? To je prostě absolutní nesmysl tohle. Takže já si beru prostě kuličky od něj nebo napíšu Jardovi, pošle mi, že jo, přijde mi to zabalení v pytliku, který prostě jde doma do prodeje. Takže jako Jarda nám nedělá nic speciálního, speciální máme prostě jenom, když dostaneme kuličky, já ti atestování, že jo, takže mm-hmm. To prostě než jdu do prodeje. A to, proč nesnáším slovo tester, protože některý ty malí kluci opravdu jsou v proměnutím, mně se přijde, že se jim vykouří mozek z hlavy. Mě vyprávěl kamarád, který tady chodí na stráž přírody a chodí prostě na kontroly. Je to, mimo jiné, to je i porybný, že jo? A chodí na kontroly a šel do toho jednoho úseku, kde se prostě jakoby dneska vymáhá víc. Je tam zákaz toho bivakování a fakt se ty bivaky prostě vyhazujou. Kvůli těm jiným věcem tady tam jsou, že jo? I bordelu. To jedna příčina byl bordel, druhá prostě neskutečný tlak a našli tam nějaký broučky, že jo? Bla, bla, bla. Že teď tam ještě budou nás zpřísňovat. Ale to je jedno. Šel na kontrolu jakoby rybářská s tou stráží přírody. Přijde tam, že jo, a tam kluk s bivakem, že jo, mu říká, hele, co tady děláš, jako ty nevíš, tady je zákaz bivakování, prokázal se tím s tebe znakem stráží přírody. A on se jako tak postavil na něj, vyprsil a on říká, no jsem tady na rybách, jako on říká, no to jako jsi tady na rybách, tady je zákaz bivakování a on se vyprsí, takhle vypne to tričko. Ale já jsem tester téhle firmy, že jo, ten má na prsou nápis, že jo, která byste se měli chovat jinak. A on říká, ale mě, jako, ty máš kliku, že vím, o čem mluvíš.
protože jsem rybář, ale mě vůbec nezajímá, jestli jsi tester nějaký firmy XY, prostě tady je to zakázání prostě pro všechny. Tak se zabal prostě a zmiz, jinak dostaneš pokutu, že jo? Protože teď pár let se to řešilo, myslím, že tady nějaký lidi dostali pokutu, jako, ale to ve správním řízení, ale jinak se to zpravidla řeší tím, že lesbal se a jeď prostě pryč a jako, tady máš vody dost, že jo? Takže jako já prostě říkám tester jako to jako i spolupracovník v tom radši. To je hrozné slovo, no. Takže jako a někteří ty testeři opravdu dělají si jako spíš ostru těm firmám, ale to je věc každý firmy, já říkám, to jako ano, to, ano. Nechci nikoho ani říkám, ať si každý dělá, co chce. Prečo tak každého politika. Dobre, ideme ďalej. Kubo Fabian. Chcel by som sa opýtať Vladka, že čo znamená kolik? Je, to bolo naše první setkání s Kubou Fabianem. Ve Zbíšově, kde sme byli, je tam Libor Slanina, ktorý tam má krámek s rybařinou. Každý rok pořádá Fishing Action, nebo Fishing, tak nejak sa to jmenuje, ja nemám vždycky názvy rád proste. Tak proste dělá akci, zastupuje, pozve tam proste lidi z firem, na ty prezentace, přednášky, setkání s těmi lidmi. A byl tam i Kuba Fabián. A teď my jsme, to je vždycky večer, předtím je takový to uvítání, kde se trošku popije, pojí, tam je to fakt super akce, prostě jako tam nikdo nehraje nějaký firmy, že? Takže se tam pokecáme a tak Kuba se trošku, jakoby trošičku večer zmazal a druhý den ráno, druhý den tam sedíme v průběhu toho prostě té přednášky, tam už byly ty lidi, že jo. A Kuba za náma přišel a říká, ty, teď ma taký chalan potkal a říká, Kubo, ty budeš asi dobrý kolík. Já jsem tak na něj koukal a říkám, no a ty jsi pěkný kokot. A my na něj, cože? A říkám, hele Kubo, ty jsi v Čechách, tady kolík je prostě, že jsi jako dobrý kluk, že jsi prostě jakoby borec, jako, že jsi dobrý kluk, to není nadávka. A Kubo říká, a to jsem asi posral. A říkám, no tak za tím klukem šel, že jo? Tomu klukovi jsem omluvil, protože Kuba je fakt správnej kolík, jo? Známe se x let. Jako a tak jako jsme mu vysvětlili, co znamená v češtině kolík, protože my tady jsme ještě s klukama, že jo, dřív bylo Československo, tak trošku slovensky umíme, no to není tak jakoby, že jo, rozházený, ale některé ty slova jsou jiný, takže kolík je prostě jako, že je borec, jako a ne nadávka. Jako. A tam to slovo, co jsem jmenoval, to už je nadávka, že jo, to je stejně jako v češtině, tak slovenštině. Přesně tak, to je multijazyčné, jasné. Tak, multijazyčný, tak. Jo, Daneš, 22, ahoj. Jak vnímate situáciu okolo úseku Mliekojed? Před 2 lety to začal COVID, to byl masakr. No, a to je přesně, no, protože to je takový úsek známý, prostě kam lidi v tomhle úseku, když tam nejezdili prostě tolik rybáři, tak jsem nachytal spoustu hezkých, že jo, ale bylo to daný jenom tím, že jsem tam seděl sám, nebo jsme tam seděli 3 na 3 kilometrech vody, nebo 2. A teď ten úsek se tak proflák, že jo, takže už zase začínají restrikce, že jo? Protože po těch rybářích tam zůstává bordel. Takže obec zákaz vjezdu, na druhé straně je závora od chemičky, že jo? My jsme tam shodou okolností v loni pořádali se sekcí kaprařina položená rybářský závody a od chemičky Lovosický vlastně tam tu závoru někdo zamknul. Tak jsme chtěli, aby to bylo průjezdně, jak jsem zjišťoval, že jo? Zjišťoval jsem, kdo to zamknul a ta závora vlastně patří tuším povodí Labe. Nakonec jsme ji teda nenechali, že jo, a zamkli povodí Labe, protože už bylo naštvaný, jak je tam je bordel, že jo. Taky se po Facebooku šířilo, že jsem tu závodu zamknul já, že jo. Problém, proč bych to dělal, že jo. Nějaký závody, jako co bych to zamykal. Ale jestli si takovýhle tlak prostě tam bude, to je zase to, co jsem psal, že jo, to zveřejňování těch míst, že jo. Já se snažím prostě ty ryby nafotit tak, aby to nikdo nepoznal, protože pak tam vznikne neskutečný tlak na tu vodu. A s tím přicházejí prostě ty restrikce od těch obcí, že jo. Protože všichni ty lidi nejsou dobrý. Jako všichni, tam spousta lidí dneska opravdu je móda prostě, že přijedou borci, přijedou 5-6, mají s sobou běžně centrálu, sud piva a pípu, že jo. A prostě pletou si ty břehy prostě s kempem. Ale zase na druhou stranu třeba tyhle, co myslím, těch bylo 6, měli tam pípu, sud, tak jako my jsme šli přes den na kontrolu a ty kluci tam si nenašel vajgla. Jako zabalili to, já jsem se pak v týdnu nepodíval, byl tam pořádek prostě, jak když tam nebyli. Ale pak zase přijedou borci, kteří se tam prostě v 5 lidech ožerou. Jako udělají tam taková bordel a co přijde ze strany té obce a povodí. Zákaz. Skončí to prostě už na spoustě, řekl to je, že tam jsou prostě úseky zavřený, jsou tam prostě závory, nedostane se tam jinak, než zase na člunu. Že? No je to pohodlný sedět, nebo s kolečkem, že jo. Kluci prostě navozejí na trakář a strkají to, že jo. Strkají to prostě jako, je to prostě, všechno je to takový, děláme si to sami rybáři. Ty
Presne Píču tak. mňa to. A pokud my co prostě nedohlídeme, být normální rybář, neupozorníme ho prostě, hele, tady prostě máš bordel, odvez si to. Tak jako já tam jdu včas na kontrolu, že jo. Říkám chlapi, tak je říkám, ale povodila by řekl ještě jednou takový bordel a zavřeme to. Tak když tam jdu na kontrolu, tak říkám, tak hol, do tady, tam jezdí stabilní parta lidí de facto. Občas se tam převobjeví někdo jiný. Říkám, tak hol, který z vás pojede poslední, tak prostě musí ze sebe udělat s proměnutím toho blbečka. A když tady uvidí ten pytel s tím bordelem nebo bordel, tak to sebrat a Tak. odvíz. Protože zavřou to Ano. vám všem, zavře to povodí Labe. Ne my rybáři nebo my rybářská stráž. To je úplně nesmysl, že? My tu pravomoc nemáme. Kdybychom ji měli, tak už to je možná zavření dávno. Pustíme tam prostě jakoby lidi, kteří tam jako jenom ty, co víme, že jsou slušní. Že? Hej, Ale hej. vždycky to zavře obec nebo povodí Labe. Ano, jasné, jasné, to je pochopitelné, jasné. To je A v tom, stále ten a v tom istý covidu, v problém. tom covidu to fakt byl masakr, že? To byl rybář na rybáře. Že? A tam Hej. prostě nedodržovali ty lidi prostě nařízení ohledně pohybu z okresu, že jo, a takovýhle. A pak ještě měli připomínky, já to dokonce zveřejňoval na svém Facebooku, že jo, nejpromořenějším okrese, že přijde rybářská stráž na kontrolu a nemá ochranní prostředky, tak jsem mu odepsal, ať si sedne, jako, ať nejezdí do nejpromořenějšího okresu a se jde mu na zadku. Že jo. Hej, hej. Jasné, jasné. Karpi Magi, Láďo, kam smeruje podľa tebe kapražina? Co sa ti nelíbí v dnešní kapražine a co by si chcel zmeniť? No, já se nic změnit nemůžu, já sám to nezměním. Kam směřuje? Vždycky bude směřovat tam, kam to lidi budou tlačit. A co se mi nelíbí, mně se nelíbí prostě z těch svazových revírů ty onliny, ty prostě sáhodlouhý videa, že jo, který se prostě točí, kde prostě každý vidí, kde to je. Dá se natočit hezký Hej. video, kde prostě to lidi nepoznají. Vy s důkazem toho je tady prostě natočený video pod jedním vodním dílem, kam nikdo nechodil, tam chodilo pár těch místních kluků, že jo. Dneska si tam nesedneš. A pak se ty kluci dívají, že mě nedávají, jako je to jedno, já tam nejezdím, že jo. Ale prostě jako proč tohle to dělat, proč, jako, proč, jako, jo. Jenom, aby si prostě přivydělali pár korun, že to dají na YouTube a pár lidí je plácá po ramenou, jako, že YouTubeka jim platí, že čím větší sledovanost. Aspoň jsem to takhle slyšel, já nevím, je to je fakt. A pak mají prostě plky. Takže Áno. jako dá se udělat hezký video, jako dá se udělat hezký video určitě, že nemusí nikdo poznat, kde to je, proto já jsem těm videům i bráním, jako já je fakt moc nedělám. Píš takový krátký nějaký shot, jako poslední video jsem dělal před lety, nějaký se sluchovkama, pak s Rostou, že jsme dávali na jetfishácký DVDčko, jako a jsou vody, kde se to dá natočit, že jo, takový ty videa. Soukromky jsou k tomu vyloženě určený a každý majitel tě poplácá po zádech, že jo, prostě. Jo, pálava tam prostě, když si vyjedeš na lodi, toupneš si, tak nikdo nepozná, kde sedíš, protože ta pálava má, nevím, 16 tisíc nebo kolik, že hektarů. Ano. Jo, takže tam jako to jde, ale pak tyhle ty úseky prostě, kde ty kluci přijedou a natočí to video, tak ty dostanou tak na prdel, teď tam zase sjede půlka republiky. To je pak stejně jako s tím 24. Povolíš v tom úseku, sjede se tam celá republika. Natočíš v tom úseku video, sjede se tam celá republika, že jo. Ano. A ty ryby jsou, a zase, a ty si sjedou ještě na to místo, kde to bylo natočený, že jo. Jako, já nemám proti tomu točit ty videa, ať si to točí, ať si dělají kraviny, jak chtějí, že jo. Ale prostě proč to jakoby, pak ten úsek dostává tak prostě na, pak tak, takový záhu, že je to opravdu fakt škoda, jako. Hej. To je škoda. Jako, a hlavně, hej. Nepřijedou tam jenom ty poctiví rybáři, zase tam přijedou ty lidi, kteří tam udělají bordel. Nehledě na to, že tam můžou přijet ty lidi, protože vidí, že se tam chytla ta pěkná ryba, který tu rybu budou chtít potenciálně odvíct někam, že to nějakého soukromáčku. Protože, jak jsem říkal, je to a bude to. Jsem přesvědčený, že to bude pokračovat i dál. Že... Áno, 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 áno. Tuto je hned jedna otázka, ďalšia od Karpi Magiho k Pálave. Máš nejaký nápad, jak by sa dalo na Pálavie udelať chytání 24 hodín non-stop, nebo je to nemožné? Ale je to možný. Je to možný, až ty kluci, co tam chtějí chytat, tak se zapojí do těch činností těch místních organizací. Půjdou do těch výborů, do těch místních organizací. A vystřídají tam ty letitý prostě funkcionáře. Jako, a jak jsem říkal, nic není nemožný. Dá se všechno udělat, ale samozřejmě to stojí spoustu práce. Já říkám, dalo by se tam třeba udělat ta výjimka, to, ale zase sjede se vám tam spousta lidí. Já říkám, jediná cesta podle mě je opravdu nějaká ta speciální povolenka k lovu non-stop na větší peníze, prostě říkám roční a půlroční pro ty sumcaře, že jo, váčkaře.
roční pro ty kaprze, ať říkám každému, říkám, když tě tam baví sedět v prosinci 3 dny, tak tam seď, jo. Ale jako za jiný peníze, aby se zaplatila kvalitní rybářská stráž, která to pohlídá. Ano, takže jako... ano. Jasné, jasné, super, super názor, jasné. Tuto je otázka, je tam ešte viacej otázok v tom čete, ale tie otázky všetky my sme v tom podcaste už prebrali, takže to nebudem opakovať, ale tuto je jedna otázka, ktorá došla teraz. Ahoj Vláďo, neviem, zdaj si o tom dnes mluvil, ale chcel bych sa zeptat na horní míru Amura. Bavili sme sa o tom spolu, ale chcel bych viedieť, zda by to mělo nejakou šanci. Přeci jen Amur přes 1 metr, aby skončil na pánvičce, je škoda. Určitě, určitě, mám to i v plánu, teďko prostě, až budu se členský schůze, navrhnou to u nás, aby se na revírech územního svazu zavedla ta horní míra, bude záležet pak, jestli se na územním svazu schválí. Už jsem to dokonce, protože sedím na tom územním svazu, myslím si, že dneska i tam je spousta rozumných lidí. Bavili jsme se tam o tom s pár lidma, že na vybraných revírech zatím by se to třeba udělalo. Labe by si to určitě zasloužilo, ty přidružené revíry. Shodou okolností jsme měli ty závody plavaný, ty položený teda, tak tam přijel pan jednatel územního svazu a zrovna kluci vytáhli asi 95 cm amura. To byla ta krásná ryba, prostě tomu nechyběla jedna šupinka. Tak jsme tam prováděli, říkám, podívej se, říkám, je to funkcionář jeho územního svazu, vysoce postavený. Říkám, podívej se, říkám, je to krásná ryba, nezasloužil by si horní míru. Říkám, jo, zasloužil, proč ne? Ať to někdo navrhne a můžeme se o tom pobavit. A zase je to jenom o tom to navrhne. A kdo to navrhne? Na těch členských schůzích ty členové, kteří tam přijdou. Říkám, já jako by prostě už si tohle to navrhnu, protože o ty ryby mi jde, že jo, jako, ale museli ty kluci jít na tu členskou schůzi v té místní skupině, o místní organizaci, dávat tyhle ty návrhy a tlačit na ty lidi prostě a dostat se do těch funkcí, obsadit to a pak se dá dělat spousta věcí. Že? Jsou věci, které mají smysl a jsou věci, které jsou nesmyslné. Hej. Dobre, dobre, super. Tak ako som už hovoril, tie otázky, ktoré tam ešte sú, tak sú väčšinou také, čo sme zodpovedali v podcaste, čiže to si treba nájsť, aby sme to zbytočne neopakovali. A ja myslím, že sme na konci. Krásne 2,5 hodinky s Vláďou Krpešem. Bude je půl desátý, no, paráda, no. No, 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 no. To asi ani nečekla, že to bude tak dlouhý. No, super. Říkám, jako já se fakt nebráním jako žádnému kontaktu, jako osobnímu, já stejně mám rád nejradši osobní kontakt. Když jakoby, kluci mi napsali, sedíme tady na Labi, potřebujeme poradit, zeptat se na tohle. Když to šlo, rád jsem za nima zajel. A teď říkám, ať mě kluci napíšou, když se budou chtít zeptat na cokoliv. Nebo od toho března, kdy teda nastoupím do toho štětí, tak ať mi napíšou a já jim odpovím, jo, budu tam, protože fakt si ten čas na tedy by udělat. Můžou se za mnou zastavit na prodejně, dáme si tam kafe, pokecáme o všem, že jo. Takže jako... Presne tak, super. Určitě, pokud to máte po cestě, tak se za Láďou zastavte. No a nezostáva nič iné, len poďakovať ti, Láďo, za tvoj čas, že si tu s nami bol, že si sa podelil o svoje názory, o svoje skúsenosti a takisto aj poďakovať vám, všetkým, ktorí ste tento podcast sledovali a tí, ktorí ste ho nevideli zajtra o 17.00 na YouTube a na ostatných hudobných platformách, takže si to kľudne môžete dať do sluchatiek a počúvať na bicykli, na prechádzke alebo v aute. Tak ahoj, ať se vám všem daří u vody a chytnete si nějakou tu svoji vysněnou rybu. Presne tak. Chlapi, majte sa. Láďo, ďakujem ešte veľmi pekne a prajem pekný večer. Čau, čau. Zdar.